Tak dobrý večer. Dobrý večer vám všem. Přátelé drobného hazardu. Ano. A nedělního speciálního facebookového streamu na Saskahrách. Je to tak, už jsme konečně tady, je totiž 8. hodina odbyla, lampa ještě svítila, nebo spíš se právě teďka zapla. A my se s vámi spojíme z našeho studijka ve sklepě u našeho dědečka. Samozřejmě dneska, jestli to někdo pozná, či nepozná, s vikingskou tématikou. Ano, my jsme se totiž domluvili, že budeme... S vikingama odvedle. S vikingama odvedle jsme se domluvili, že se dneska zahrajeme jenom kajotkové hry a když jsme někdy přemýšleli nad tématikou, jak budeme vypadat, protože tyhle ty vždycky poslední neděle v měsíci se snažíme ladit trošku jako cosplayově. Máme trošku někdy pocit, že po ulici, že jdeme spíše na maškarní bál. Ano, já si říkám, že moji sousedí si myslí, říkají, ježišmarja, to co, ona kde dělá ta holka, to jo? Je to žena tváří, mnoho tváří. Je to mnoho tváří, ano. No každopádně dneska jsme se rozhodli, že už jsme byli Jokerama, byli jsme upírama. Ano. Čím jsme ještě to byli, to jo? Jezinkama jsme nebyli, to jsme možná v normálním byli životě. Byli jsme taky těma Book of Secret. Ano, Book of Secret. Krásnou hodnou ženou, takže Adventure Girl, dobrodružnými holkami jsme jo, já jsem tomu říkala, že jsme takový chlapský štř. Byli jsme určitě princezny. Ano, to bylo taky vtipný, to bylo skvělý. Ano, to byl král z Brašek a já jsem byla princezna vodněna. Jo. A to bylo hodně vtipný. Ježiš, to bylo skvělý. No každopádně chatu se asi dneska nevím, jak se povědujeme nebo nepovědujeme, protože vy odpovídáte tady vehementně na naší soutěžní otázku, která není nikterak těžká, ani dokonce její odpověď není těžká. Vidím, že všichni zatím odpovídáte naprosto správně. Otázka zní, kolik her se nachází na Saska.cz od dodavatele Kajot a krásně vám to jde, takže popřeju všem, kdo se zúčastnili, ať vám přeje štěstíčko. A samozřejmě nesmíme zapomenout, že dneska hrajeme o nadupaný telefon iPhone SE a to s 64 GB pamětí. Ano, ta úplně stačí, já ji mám a vůbec se nestěžuji. A mám doporučit. Ano, kdo nemá, může mít právě díky nám, díky tomuto převodu streamu a díky samozřejmě... Převodit spojitosti, nám to tady zajistil. A samozřejmě díky tomuto streamu na Facebooku Saskaher. Jak už jistě všichni víte, dneska se budeme specializovat pouze na kajot hry, což je mimo jiné taky, jak už to byl Synod i Apollo, je to taky český vývojář, český dodavatel, takže opět děláme dobro Čechům. Dobře. Já jsem nevěděla, jak to s tím mám vybruslit. Jak to mám tak říct? Hezky česky. Tak nezabrušuj, ať nemusíš vybrušovat. Takže paní, je to tak, zase se věnujeme nějakému českému vývojáři. Kajot teďka jsme moc nehráli, spíš jsme se věnovali tomu e-gamingu, protože ano, vlastně teďka nás sází úplně nové a chrlí a chrlí přesně chrlí jednu za druhou. Jednu hru za druhou, což je pravda. Ale dneska striktně Kajot. Jedeme striktně. Určitě se hrajeme vikingy, když už jsme se tak jako nalíčili. Doufám, že se vám náš outfit líbí. Páči, já jsem docela spokojená. Ano. No, je to přijde jako je cute. Přijde mi to cute, ale jak jsem říkala. Ale klidně bych vás podřízla všechny, nebojte. Ale možná tam člověk by našel i jinou tématiku. Jo, tak to určitě, ale tím, že my jsme jak jsem říkala, tak třeba šenkýřka do restaurace. Jo, to jste říkala Niky, no, že půjdeme... Jak se to jmenuje? Nebudeme to asi možná nějak... Ne, nevadí, ono jich je víc, vlastně to je takový ty středověký restaurace. Takový krčmy, no. Krčmáška. Já jsem jednou, to žebrácka. Ano, jednou jsem tam byla, musím říct, že jsem měla takový trauma, že už bych tam v životě nešla. Myslím si, že takhle, jako ten koncept, když tam člověk jde s tím, tak zná trošku, samozřejmě, tak s tím asi musí počítat, ale já jsem to jako... od známých jsem slyšela, že to bylo až jako místama fakt velmi nepříjemný. Bylo no. Jakože já jsem tam šla s tím, že mě tam pozval někdy, když mi bylo třeba 19, někdo, což je pár let rád. Zpátky. Někdo, kdo mě asi neměl rád, proto mě tam pozval. No a jako já jsem o tom v podstatě moc nevěděla, jenom jsem věděla, že no půjdeme tady do takový hospody, ona je taková zajímavá, že prostě tam na tebe mluvíš prostě aha, jako no. Tak to je tak, super, no, to je skvělý, no. To se tam těším. Takže jsme tam přišli, paní byla ostrá jako břitva, to je úplně, nás tam sejmula hrozně, no, strašně, to bylo příšerný. Byla sprostá, bouchala nám s pivama jako v stůl a i zežrále na nás a žer, to jo. No já, když jdu do restaurace, tak chci, jako, aby se ke mně to nevím, zda. Bych ne, už nikdy.
Ne, jakoby nikdy, Díško jsem samozřejmě, já jsem nedávala, dával chlapec, to... protože chlapci, jako on mě pozval na večeře, takže chlapec platil. Dozve ten platí. Dozve ten platí, ano, a kdo, že ten krade. A do pekla se hrabe. Ano, říká se to. Ano, středověká krčma. Takové hezké pořekadlo. Každopádně středověká krčma, no, to bylo jako zážitek, který mě traumatizoval na dalších asi 12 let, protože už je to docela dlouho. No, je to dlouho. Tak, jenom teda ještě pro naše diváky. Posluchače. Pro naše posluchače. Jsem věděla, že to chci říct. Pro naše diváky. A pro naše pisatele do komentářů, kde odpovídáte tedy na soutěžní otázku, kolik her od Kajot je na Saska hrách. Koukám, že to tam píšete. Všichni. Každopádně někdo tady psal, jsem si všimla, pro mě, že přerušuju, že mu nejde udělat registrace. Tak nevím, je nějaká podpora určitě na Saska.cz, tak bych mrkla na to, jak to tam myslím, vypadá. Tak tam je, jak se přihlásit, jak se zaregistrovat. Ano. Není to těžký, dokonce i Niky to zvládla. Přesně tak. Sice na 5krát mám pocit. Možná na 10krát. Ale to není vtip, pozor na to, přátelé. No, je to vikingský vtip, ale vikingové nikdy nelžou. Fakt, takže to vtip co není. No, viděla jsi seriál vikingové? No, ne, ale... No, ne. Říkala jsem si, že začnu sledovat. Aha. Jo, kvůli vlastně tomu herci. Hezký modrý oči. Ale pak... Ne, pak ne. Pak dál seriál Hospoda. A bylo to silnější než já. Jo, jo, ale Hospoda byla super, teda se mi bavila. Byla noc do naší hospodky. Vedou jenom tři schodky. Přesně, tam někdo píše, co to máte za kostýmy, trošku jako lidé z pravěku, trochu jako vikingové. No moment, já tady mám ještě takový klobouk k tomu. Ano. Jo. Čekaj, jak to stylizovat, aby to bylo jako poznat, že to je přilba? Já to mám spíš jako květináč, ale nevadí, spíš vypadám teďka jak nějaký Asterix. Obelix, ututaty se. Jo, ututaty se, buď zase Obelix, rychle. No každopádně dneska máme neděli a máme taky speciální kód. Ano, speciální kód, který se nazývá Turnaj. A proč, přátelé? Kdo sleduje Sasku už další dobu nebo na ní hraje, díky za follow, tak ví, že od Kajotu jsou teďka poslední měsíc turné. Není tomu ani říct, dneska jinak. Není tomu nějaký snak a promiňte, slečinko. Dobře, prosím, překlad, to jsem nerozuměla, co jste tady povídala, paní. Slečinko, ale jenom jsem chtěla podotknout, že tento turnaj je i unikátní, protože je pouze na Saska.cz. Ano, je to tak. A není tomu jinak ani dnes, protože dnes začal další turnaj, který začal v 19.00. My se k němu v podstatě připojíme. Promiň, Mára, vikingové s chytrýma hodinkama. Ano, já jsem přišla do budoucnosti, víš. Ale to byla moje první, co si říkám, a vikingové asi zlatý hodinky neměli, no tak asi bych je měla sundat. Ale abych měla stále čas na očích, tak jsem se nechala. Já, abych měla notifikace na ruce. Přesně tak. No, pojďme zpátky k věci a to je turnaj. To je turnaj, který začal dneska v 19.00, končí ve 23.00. Tím, že my budeme hrát, tak se ho zúčastníme. Pokud chcete se ho zúčastnit také, tak stačí si otevřít jakoukoliv kajotku hru a hrát a její hru. Přesně tak. Je to jedno. Tam vyskočí jenom takový obrázoček, že vlastně souhlasíte s tím, že se zapojete do turnaje, stačí odkliknout a jste v turnaji. Jak to funguje, to úplně easy peasy, lemon squeezy, což je moje oblíbená hláška. Stará vikingská. Ano, stará vikingská. Tak abyste se nějakým způsobem dostali do toho žebříčku, tak musíte točit minimálně za 5 korun a více. To znamená 5 korun, 1 bod. Přesně tak. 10 korun, 1 bod. 100 korun, 1 bod. 55 korun, 1 bod. Je to tak. Opravdu je to pořád 1 bod. Ale 4 koruny? Už nejde, protože minimální nula bodů. Je 5 korun. Takže minimálně 5 a více rovná se 1 bod. Každopádně jsme ještě nevysvětli, mám pocit, ten bonus, jak funguje. Ano, to je tvoje tak, specialita. Ano, to já to převezmu, kolegyně, protože ty bys mi do toho zamotala jako koťátko do prudku. No, takže kdo si dneska chce... Kdo dneska chce získat 200 od Saska.cz, tak stačí, když si vloží 200 s kódem TURNAJ, jednou, jo, ne dvakrát, já to jenom opakuju, aby mi bylo dobře rozumět. Takže s kódem TURNAJ protočíte desetinásobek
jo, protočíte 2000 a dostanete 200. Když ale protočíte jenom 1000 a víc už se vám protáčet nebude chtít, tak dostanete 100. Takže to je taky takový, jakože na půl cesty, jo. Když prostě si řeknete, a dneska mám chuť protočit jenom litr, no tak si vložíte 200 s kódem turnaj, protočíte 1000, dostanete 100. Když ale protočíte 2000, tak dostanete 200. Tak přesně tak. A platíte turnaj a dneska je to pouze jediný kód, který vám nabízíme. Ano. Takže nic jiného pro vás nemáme, takže se nás na to neptejte. Turnaj. Takže turnaj, dneska turnaj, jedeme jak s Kajotem, turnaj online teďka v živém vysílání. V živém stupe. Tak zároveň můžete hrát i vy s turnaj kódem. S turnaj kódem hry Kajot. Ano. A samozřejmě jako jakékoliv jiné, ale jako primárně ty doporučujeme dneska večer Kajot. Ano, pojďme se, samozřejmě můžeme mezi sebou soutěžit, kdo lépe se umístí a kdo vyhraje částku. Jinak někdo se nás tady ptal, jestli budeme vyhranou částku dávat na nějakou charitu. Ano, budeme a je to charitativní nadice Artevide, kteří vlastně pomáhají nevidomým a sociálně slabým osobám. Promiňte, že se takhle toho směj. No, tak. To má totiž... Ty se toho smál jakože asociál. No. A sociálně slabší. Ano, protože ono to má takový jako background náš tady, kdy Niky říkala asociálně, což znělo jako a. Ano. Jako asociálně, ne? Jakože a mezera sociálně, takže to není nic, že bychom se smáli lidem, kteří jsou na tom hůř než třeba my nebo kdokoliv jiný. Naopak je dobré určitě pomáhat a kdo vlastně chce pomoct, tak to může udělat úplně jednoduše. Stačí si vybrat jakýkoliv projekt, který se mu bude líbit, ať už je to třeba zvířata nebo nějaké, nevím, domovy důchodců nebo dětičky nebo nějaký konkrétní příběh. Každopádně my jsme si dneska vybrali. Artevide, kde teda této nadace, jejich cílem v první řadě je tedy vlastně integrovat jak společensky, tak i ekonomicky nevidomé do této společnosti. Já jsem jednou byla na neviditelná výstava. A ona dokonce existuje světluška, myslím, nebo něco takového. No, no, no. Ale vím, co myslíš, byla jsem u toho, ne přímo v tom, ale pro člověka teda vidomého si myslím, že... No, musím říct, že pro mě to, my jsme to měli fakt hloupě udělaný, jo, protože my jsme tam šli jako na vánoční večírek, což si myslím, že je absolutně nevhodný jako jít na takovouhle akci, jako na vánoční večírek, protože většinou prostě to už, no to je úplně jako mimo, to prostě naše paní ředitelka, to je už jako takových 6-7 let zpátky, kdy jsem pracovala úplně ve své první firmě. Ale jako přišlo mi to úplně bizár, hlavně představte si, já jsem tam nastoupila někdy třeba v listopadu, nebo prvního prosince, za 2 nebo za 3 týdny na to byl vánoční večírek, který byl právě tady v tomhle jako uskupení. Ano. Já jsem byla s lidmi, který jsem vlastně prakticky nejenom neznala, ale ani neviděla. Neviděla a prostě mi to bylo... jakoby nepříjemný, no. Nebylo mi, pak byla nebylo nějaká večeře. No, ono, vlastně tam procházíš nejdřív, jakože jdeš prostě dovnitř, tam jsou udělané velké místnosti, že seš jakoby v bytě, je tam úplná tma a máš si třeba uvařit čaj, jo, anebo, bude začínat dobře, a nebo jdeš prostě po ulici, tam jako jezdí jakože auta, jsou tam prostě zvuky ulice. A bylo to velmi nepříjemný, ne proto, že jako jsem nic neviděla, já si myslím, že bych se ráda do toho vžila, abych pochopila, co ty lidi jako cítí, jak se cítí, ale pojmout tohle jako vánoční večírek vlastně, kde má být zábava, a ne se úplně... Pojďme si to vynahradit a tady si dneska si tady uděláme zábavu. Já jsem potom utekla, protože ono tam byla ještě večeře, jo? To je takový to, jak ti tam neprostřelo, ty tam papáš. Já říkám, no tak na tohle, přátelé, já nemám, opravdu nemám. Ale my si samozřejmě dneska tu zábavu tady uděláme. Ano, ano. Dnes nebudeme mít navýšený budget, dneska se pokusíme s naším klasickým budgetem, kterým vždycky trháme rekordy na naše kliči. Náhodou, jednou jsme utrhli velký rekord. Jednou jsme utrhli, opravdu, opravdu hodně jablek z jabloně.
Tak, teď si mi zase vyhodila strunu, ale to nevadí, já si já zase jsem tě chtěla opět, vyhodit ze židla. Já si opět naladím, trinky, blinky. A ano, my si to uděláme dneska hezké, takže asi už se můžeme pustit do přepnutí našeho vizuálu vikingského a podívat se na karty. Oldo, je to pravda, já ráda papám, moc ráda papám, ale úplně jsem si nedokázala představit, že jsem jako v nějakém hezkém oblečení, ve kterém jsem tam byla, že si ho pokydám, jako jo. A nevím, prostě já jsem ty lidi fakt znala 2 týdny, nebo 3 týdny a prostě byla jsem z toho dost jako konsternovaná a potřeba jsem odejít a pak jsem šla radši za kámošima na pivo, no. Bylo to jako lepší, no. No, krásné. Tak, pojďme se přepnout. Fone, opravdu. Pojďme se přepnout a výborně. No, tak fone, kdybych ti mohla dát bán, tak ti ho tady dám, opravdu. Ne, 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 zlatíčko, počkejte. Jo, tak nás přepni do toho já si myslím, že vikingského krása. Tak. Úplně splýváme tady. Doufám, že jste se s námi nalodili. My na, s vámi, vy s námi. Na tuto krásnou bojovnou vikingskou loď a společně poplujeme kajoty. Lepším zítřkům. Ano. K lepším zítřkům. K lepším zítřkům přes kajot hry. Takže ještě jednou zopakuju dnešní bonusový kód, kdo se připojil až teď. Tak je to turnaj, stačí si vložit 200 s kódem turnaj, protočíte 10x, nebo 10x vlastně ty 200, protočíte 2000, dostanete 200, nebo protočíte jenom třeba 1000, více vám protáčet nebude chtít, tak dostanete 100. Ano, přesně tak. No a jelikož už na začátek jsme toho nažvanili docela dost, ano. Tak si myslím, že bychom se mohli už pustit do přímo těchto krásných, ano. Nefalšovaných. Já bych rovnou šla na vikingy, když je to naše téma dnešní. Jenom bych ještě takhle ukázala teda všem hráčům a všem, kteří nás teďka sledují, jaké hry se nám tady objevují. A to máme teda, jsou to i jedny z nejhranějších. Simple the Best, Multi 81 Vegas, máme tady nějaký Jokery, máme tady vikingy. Zároveň i já si to sama trošku tak jako... Mám ráda ty papity, protože ty mi dost připomínají Birdy od Apola, což je taky český vývojář. Máme tady teda spoustu jokerů, já jsem to asi ano, tady... Ano, ty jsi klikla na všechny hry. Aha, to je vlastně už jenom konec, tak to. A Ultimate Crystals, což tuším, že je taky novější. Ne. Myslím, že jo. No nevadí, každopádně máme tady asi nějakých 18 her, takže... Určitě. Máro, promiň, na co se ptal? Přijdeme. Ono tady totiž... že si ho pokydám. Mára tam psal a ptal se asi ohledně, jak si změní nick. Nebo jako jméno, nevím. Aha. To jsem nezachytila. Nevím, každopádně je nějaká hra, kterou byste rádi, abych zapla a tak odstartovala kajot turnaje. Pokud ne, udělám to sama a udělám to právě teď. Já říkám vikingy. Ty říkáš vikingy. Hmm. Co říkáte vy? No, oni říkají 18. Ptal se na něco z prostého, no. Tak, dobře. Tak na to bychom stejně neodpověděli. Otevírám vikingy. Ne. Tak a tady si máme uzavřením sázky, souhlasíte s pravidly turnaje. Ano? Ano. Tak, já se to od křížku a jdeme se podívat na hru Viking. Ano. Ano, zvuk tam mám, já bych možná... Chceš slumit pozadíčko. Přesně tak. A? Jedeme. Už jedeme, už to tady chytám. Sotva člověk zapne, už to tady chytá. 10 korun sázka, 120 korun na účet. No, hezky. Já jedu dál. Jak už jsme říkali tady, krásně, opět jsme tady chytli, jak jsme říkali, 5 korun rovná se 1 bod, jo? Ano. 10 korun rovná se 1 bod, takže jakákoliv částka, kde minimální částka je 5 korun, rovná se 1 bod. Tak, zatím to tedy roztáčím po 10 koruně. No. Možná mám chuť trošku hazardovat. A přivostřím na 20 korun. No vidíš to.
The Kings. Jinak za mě teda musím říct, že tato hra mě osobně baví, ale je za mě snad úplně nemyslitelný se dostat do bonusu. No ten skater nám padnou nechce a nechce. Nechce. To. Za celou jako existenci streamu to prostě nikdy nepadlo. Ahoj, dneska i kód na ty volné točky. Dneska máme kód turnaj. Fone, ty jsi teda mistr vtipu, opravdu. Tak, sázím a sklízím, dám to teďka opět za 10 a nechám si to asi projít hlavou. No. Tak, ale já bych chtěla ty wildy, prosím, vepředu. Jo? Ty wildy. Je to možné, že mě jenom na začátku trošku nalákal? Je to možný. A wa! Tak, tohle bude krásný, tohle je moc hezký, krásných 60, tak mě to vrátilo zase hezky tam, kde jsem byla. 2500. Takže do sklepa. 2500. Ale žížu mám asi, nebo co? Tož napij se. Napij se, dětenku. Ježíš! Oh, 20. Tak. Možná asi si to sníš, ne? No, prosím tě, Fone, stačí si přečíst jenom soutěžní otázku, která totiž zní... O, krásný. Která totiž Pajlný. Zní, kolik her od dodavatele Kajot najdeme na saska.cz. Teď už to možná dává smysl, je to totiž soutěžní otázka a lidé, kteří správně odpoví, můžou vyhrát iPhone SE. Oldřich má dobrou otázku, ještě existuje i internetový obchod. No, Oldo, no. Což by mě snad ani nenapadla taková otázka, ale Oldo, děkujeme za ní. Tak. Opravdu. Já třeba nakupuju jako... Mě to nenapadlo, ale dobře. Já třeba nakupuju jako online furt, jo. I když třeba není lockdown, takže... Ale ta otázka mě je trochu... Zajímavá otázka. Vykozela úsměv na Tak ano, ano. Je dostala za to 10 korunů. Musím říct, že 10 koruna mě tady zatím vynesla nejvíc. A tak jak vynesla... Ah, krásný. No, ale můžeme si taky popovídat o našem konkurentovi. Jo. Mm-hmm. O panu Rošteinovi. Rošten. Nevím, kdo sledujete, nesledujete, znáte, neznáte. Každopádně na Twitchi streamuje člověk, pán, osoba jménem Rošteinn, který vyhrál, tuším, minulý nebo předminulý týden, 1 000 000 euro. Prosím, pěkně. A bylo to, tuším, na Book of Shadow? Nebo něco Book of Shadow, přesně tak. No, tak to tady ještě na Sasce nemáme, ale doufejme, že se to tady brzy objeví. Tak ježíš, krásný, mám to za 20, výborně, krásně, a no, jsem hle, zase. A, no furt se držíš na těch 2,5. Jsem tam furt. Je tam furt. Ona tam pořád je? A ne. Kdyby to bylo vlevo, by. No, říkám, Safra na začátek, jo, draci, drako. Malfoy. Na začátek, byš. Jo. Oh. Pěkný. Dobrý. Pěkný, krásný, vikingy, mám ráda. Proto jsme se do nich oblíkli. To zní, jak kdybychom je stáli z kůže. No dobře, dám za 30. Uvidíme, jestli mě se škrábnou zas, nebo posunou nahoru. Oni mají rádi to škrábání a uřezávání hlav. Uh-huh. Asi a určitě si pochutnávají na vnitřnostech. Tak pojď, Ketr. Nein. Škoda ti. Škoda mi. Jo, Františku, to máš pravdu. Bohužel u nás v České republice není možný koupit se bonusy, ale právě Rošteinn, kterou jsem tady zmiňovala, tak on tuším bydlí na Maltě, mám pocit, nejsem si nejistá, nechci kecat, mám pocit, že jo. Myslím, že ano. A taky navštěvuje hodně online kasína.
Má teda mnohem delší streamy než my, má je 9-hodinové, ale taky má úplně jiný budget než my. Každopádně u nich je možné si kupovat... U nich je možné si kupovat bonusové hry, což jako mi přijde docela super, no. Ale to bohužel u nás možné není, takže... Jo. Chytit bonus je o to těžší, že jo? Já tady za těch 10 musí být trpělivý. Za 20 ti to dalo hezky. No, ne? Ale teďka jdu zase 10, protože jsme to nenávalo. A zase tady něco prostě se čaruje. Hala. Půl máta, mě všechno chytá. A já dám teda za 30 a pojedu teďka do, za 30 do 2-3. Uvidíme, jestli něco dá, či ne. A prostě to zkusím teďka za 30. A mohl by padnout opravdu skétr. Mohlo. Protože to by bylo fakt historicky poprvé, co... Ano, on je Švéd, ano, který streamuje z Malty. Tady chytli. Tak pojďme. Hezký, no, vidíš to, ty. To já zase jako takhle dlouho neznám. V podstatě jsem na něj narazila, když jsme vlastně začali streamovat, tak... Jenomže Lexikon kouzel Oldo, my si ho pamatujeme. To jméno. Tak, vidíš, a za 30 nechce to na nic dát obluva. Vikingská, mě nejdou vidět rohy. No to nejdou, no. To si to sundaj, stejně jsi bez toho hezčí. Tak, ježiš, a docela i... Je to lepší, vy? No, docela musím říct, že za prvý slyším líp. A nepaří se ti to mozek. A nepaří se mi hlava, no. Jo. Tak jo, tak ještě za 20 do 2-3. To ale dneska bylo jako hezky, ale zima prostě úplně... Jo. Ty kam furt jezdíš dolů? To je tvoje normální prokletí, to. Jo, ale ty už to taky chytáš. No, no to ani nemusíš, protože já dneska jsem pouze na kajot. Ale děkuji ti, Oldo. Ale děkuji, Oldo. Škoda mu. Tak. Tak pojď skytr. Do kolika tady chceš zůstat? Do 2-3. Dobře. Čili mám ještě, přátelé i nepřátelé, dvě poslední točky. Tak jedna. Dobře ty. Krásný. Dobře ty. Nádherný. No krásný. To je krásný. Tak si to dám do 2-6. Evidentně, nebo mě to tady možná chce. Pojď. Skytr. Už prolít, safra prte. 3 roky, jo. A je fakt pro progres, kam to dotáhnu, ale člověk nezná to pozadí. Třeba to množství bonusů je neuvěřitelný. Každý den má bonus hunting třeba v 80 hrách. Já vím, já ho teď sleduju a mě právě tam vždycky, když začne streamovat, tak mi vyhodí hláška, že jo, a vždycky bonus hunting 105. Bonus hra, ale co to je, jako to není úplně, to není možný prostě, no. A ono přitom je. Nebo ono se to vlastně přitom děje. Ano, ono se to děje, no. Tak a pojď Wildy. Ale jak píše Franta, dopředu. Jako tam je strašně těžký... Poslední. No, ale tam je strašně těžký rozklíčovat to pozadí, jak to ve skutečnosti má, no. Tak, já si dám ještě tady poslední 5 toček do 2400. Protože ježiši, škoda těch vildů. Tak, pojď, já ti věřím. No, ten myslíš strážce brány, veď? Tak, ale skytr, pojď. Ty vogo, jmenuje se Rostein. Rostein. Ježiš, to je škoda. Tak, zavírám. De facto jsem přišla jako živostovku. Takže facto, mám 2400. No a dokud mi tady přestanu zase bublat ty vlnky. Mě nech babitky, prosím. No asi si to můžeme střídat jako... Kde můžeš tam i tam, asi myslím, že... Já bych prodala všechny hry, to. Já... Joker Boom mám ráda, i Joker 40 mám to ráda. To ty klidně určitě nechám. Joker 27 mám ráda. No, teď spíš bych zajímalo mě, na co půjdu, ale já... Ivan, ty je super. Mám asi tedy chuť na... Multi-diamond, ty vole. Tak jo. Hello. I love you. Ano, Václavo. To je hezký jméno vlastně. A slavíš na Václava? Václavka je houba.
ale pěkně do octu. Kytla. No, do octu jsme ji sbírali vždycky, zabíjí, no, a zabíjí ve třetím stupni toho, jak se to jmenuje, blbam. V třetím stupni jakýho, nějakýho pásma, který si tady nemůžu vzpomenout. Jak? No, tak zabíjí smrky. Jo, takhle, myslel, že to nějaký. Jo, to jsem si vybrala zase tu skvělou hru. To je jako taky takový parání. No, ano, neboj se, Fronto, tam půjdu taky se podívat. Každopádně tady se chci jenom podívat. Jsi dala domů? Aha. Na co se chtěla podívat? Já jsem se chtěla tady podívat jenom na výherní kombinace. A ještě tady se podívat. No, tady můžeš vidět, kde na seš. Svůj žebříček, kde jsem já. Nezapomeňte, že hraju o 20 000 korun. Jo? A musím říct, že jsem asi někde tady, že? No. No, níže. Kníže. Tak, i jako info. Budou, volné točky budou příští neděli, Terko, takže určitě přijď na náš stream na Twitchi Divoký kočky. Jinak ve středu Ježko, máme... Ty co tady, prosím tě, vytváříš? To? Tam není prosím, šipečka to někdo. Zpátky. Dneska je to pomalý, šipka zpátky není. Bohužel. Já se strapicím. Tak, máme to a už jdu zpátky do domečku. No. Tak, Multidiamonds 81. Dneska fakt nejde, ale dneska tam musím říct, že se... Není to dneska rychlý, ale je to zase pomalý. Tak. No, tak je neděle, že jo? Jsou tahy, je Saska. Jo, branky, body, tahy. Branky, body, tak, tahy. Jdeme. Já se jdu pro vodičku, protože mám žížu. A já si tady jedu za krásnou desibitku. Co? Určitě zkusím Neon Fruits. Taky na to dojede. Těch her tady máme 18, takže určitě dneska se podíváme na všechny. Bylo by to fajn, ano. Budeme se snažit. Tak. Tak, když to nedává předem. Ano, to je naše klasická hláška. Ale, 320. No. Krásný. Ježiš, tak to jsem chytla. Oho, a jdu dál. No, skvělý. Výbordelně, kolegyně. Výbordelně. Krásný. No, kdo mě odpojí, Martině? Nekecej, skvělý. Krásný, tak jedu asi dál. Tak to jsem chytla teda krásně. Ano. Opravdu. Dneska nepapkáme, to je jenom u nás na streamu. Hala. Ať tady neobtěžujeme lidi, kteří na nás běžně nekoukají, třeba by jim to mohlo vadit. No to je výborný kolegy. Jedu! No, protože to je krát dva, že jo, multi, to vždycky znásobí. Dobře, Ježíš! Hezky mi to padlo, fakt moc hezky. Krásný. Tak to je moc hezký. Takže jedu dál. Super. Je, škoda, že tam nebyl Vilda. Ale těch 640 to teda dalo krásně. To se jim povedlo. Jsem ti chtěla znova gratulovat. Dan. Ja. Ano, docela mazec. Bola. Ty kráso, pojď! Krásný! Jak si věk, kolik dávají tady ty hvězdičky? Ano. To bude hodně. Yes! Máme další, přátelé. Další úchyt. Krásný, takže dneska opravdu doporučuji Multidiamonds 81. Dneska nemáme, Franto, zvýšený budget. Hrajeme zase za ten náš klasický 2,5 Niky, 2,5 já, dohromady 5000. Mm-hmm. Super, to tady to fakt padá, to je bomba. Dneska teda bomba špica. Dneska koukám i já. Dneska tady zatím to krásně sviští.
Úplně. Sviští na golfovém hřišti? Taky můžete svištět na golfovém hřišti. Tak boží to. Pojď. My chceme Vildu všude. Pojď, Vildo. Možná, že by to do 3000 zkusila. Já jsem zkusila. Si taky říkala, no. Zkus. Zkusme, uvidíme, zda se chytnem. Ne. Mrška. Nezapomeňte, dneska probíhá kajotkový turnaj. Momentálně se i my účastníme. Taky účastníme, protože hrajeme hry kajot. A účastníte se o tak, že budete hrát hry kajot minimálně za 5 a více korun. 5 korun rovná se 1 bod. 10 korun rovná se 1 bod. No prostě, jakákoliv točka od 5 a výše je 1 bod. Jedna točka, 1 bod. Jo? Pak si kliknete, tady když vidíte ten gold, já vím, že to neuvidíte, jo, ale ono je to... No vidí pohár, vidí ho. Tak, ježiš, promiň. Dobrý. Jak je ten zlatý vlastně pohár. Jackpot, tak vedle toho je pohár, vedle 85 899 korun je pohár, když na něj kliknete, tak uvidíte soupisku, kde se nacházíte, kolik jste udělali toček. No, je to a... jako mapa, kde se nacházíte. Ano, přesně tak. Že ten automat to počítá za mě. Ano. Jaj. Škoda Jajks. Toho jednoho zlaté, jedné zlaté hvězdy. Hmm. Tak. Ty krásko. No a teďka já dám si za 50... A jednu za 20. Zaokroulíme. Zaokroulíme, ano, na 3000 a půjdu se podívat zase jinam. Tak, ale musím říct, že super. Docela pěkně mě to překvapilo. Tak, Multidiamonds 81, tady ten už tady na mě bouchá, ale půjdu se teda podívat na Neon Fruits. Tak. Michale, pokud jsi nešťastný, tak tím, že budeš mluvit prostě, ti to štěstí nepřinese. Přesně tak. Možná by si mohl třeba na založit, nebo takhle, nastavit limity, protože to je třeba jeden z důvodů, proč si prohrál. Protože když nemáš nastavené limity, tak jedeš dál a dál, ani vlastně si to nemusíš všimnout. Takže zkus si nastavit limity příště. Tak, a my teď jsme přišli na druhou hru, nebo další hru, a tou je Neon Fruits, přesně tak. Ej, ej, ej. Call him baby! A což... A tohle mě baví, tohle ten jako... Background. No, tohle to neonový... No, ale pozadí. Je to takový jako, že se valí sud prostě, no. A co koupí tomu nevědomému z těch To není, her? Že mu něco koupí, to je... Přesně tak, to je pro vlastně nadaci. Ano, pro tu nadaci v podstatě jakoby na provoz. Která třeba dělá za prvý na provoz, například oni dělají i například. Workshopy. Ano. Takže neznamená, že si nevědomí, že třeba nemůžeš namalovat obraz. Jo? No to takže dělají workshopy, takže asi takhle bych ti odpověděla lexiko nekouzel neboli oldo. Tak. No, jak se říká, nebo byla otázka, byla odpověď. To byla dobrá odpověď za mě. Za mě to byla velmi dobrá odpověď, ale byla otázka. No, tak jdem dál. Ale... Jo, ty jo, no. Co to je? Nevím, asi fetíte bez tak. Co to je? Nevím, co to znamená. Co to je za slovo fetíte? To je asi nějaké vymyšlené, protože Davča si možná zapomněl dát dávku, takže vymýšlí si slovíčka. Fetíte. Pardon, ale dej si bod za toto slovo. Možná ho budeš moc napsat do lexikonu kousat. Ach jo. Prostě fone, ty si nomáhne facku, to jo. Opravdu. Tak, pojďme, výborně, už jsem chytla respin a... Ano, jedem dál, pojď, yes, jo, pojď. Máme. Vpravo. Jo! Dobrý. Pojď, full screen. Celý, výborně, screen. Máme. A. Dobře.
Tak, už to tady chytám. Už to tady na mě mrká. Už to tady na mě pulzuje. Tepuje. 28. Polip. Tak, dojela jsem. A když obě skončíte na nule, tak dostanou nulu. Ne. Nikoliv. Nikoliv, přesně tak. Vždycky posíláme minimálně všechno. Což znamená, že tady asi poprvé na našem streamu, my samozřejmě se snažíme vyhrát, ale... Ano, Lukáši, promiňte, že no. Skáču, ale ano, fón je opravdu vůl, protože ptát se, koupíte nevědomým nějaký krásný obraz, je tak na facku. Tak. Ale počkejte, tam někdo by se možná vzděl, ale nevím, mají obrazy. No to určitě. No teď jo. To neříkám, že ne. Malují sloni třeba. No, ale... já jsem taky chtěl. No, ale počkej, kde to jako je... tam někdo psal ještě o tom... Vatělství? Nevím, to nevadí. No, anebo pokud je to takhle, Michala, tak možná zvážit třeba nějaké léčení, naopak. A nebo zvážit sám sebe. No. Jestli těch bramborek už není moc. Ty krásně, dobrý, pojď. Bar, to by mohlo být. Vychází to tak, že to opět pulzuje a už jsem se napulzovala na 32. Nevím, jestli tohle je úplně jako ono. Ach jo, myslím, že... Já ti dám... Hala, mám já přeši. Dám flákanec přes, to, mám. Přes obrazovku. Tak. A dáme celou obrazovku. Pojď, ještě třešně. A zase to pulzuje. No sapčo, ano. Ale sabi, jsme rádi, že se zúčastníš. Tak, musím říct, že tato hra už mám dneska odehráto a zavírám. Ale alchemie tě bavilo docela, no. Ne? Takže ty si ho nedáš. Alchemie mě bavila, když jsem byla v pátém ročníku. A tady tato jde to pír? V Nebelvíru, když jsem byla. Ty bys určitě nebyla v Nebelvíru. Tam bych byla já. Zmiozeli život, děcka. Zmiozeli život. Tam bych byla já a tady bych vydala třeba, že vyhrála, bych tady zapomnění. Musím říct, že já jsem Draka Malfoje velice zbožňovala. Vy jste vtipy fakt válíte. Jo, z kopce, jako sudy. A nebo jako, víš co, ve westernu měli takovou tu hru kolečko a klacík a takhle si vím. A my tady vyhráváme. To je krásný. Jak ti to úplně napadlo, že si válíme to kolečko. Ach jo. No pojď, roztáhni se, strejdo. Nechce. Ne. Jo, ona tam nebylo další kvečko, jsem se nevšel. Nik je jedině zmiozel. Přesně. Jo. To je no. Kouzlo. Living magic. Tak. Alchemy. No, nic. No ale potřebujeme 3 tyhle žetonky, takže pojď, strejdo. Máme. Ačka. Krásný. No podívej se. 80, pěkně mě to roztáh, teda. Ne. Oldo. Ne, protože Oldo si moc vyčerpávající na to, abychom tady byli až do 10:30. Bombarda Maxima. No. Zase Václavka. No. Za chvilku prorosteš. Za chvilku prorosteš všechny smrky. Škodíš. Škodidlo jedno. Ty jedno škodidlo. Ale jsi dobrá v octu, takže... No, ale výborná jsi na našem streamu. Mám 2 sketry. Úplně k ničemu. Ale 3. Tak, přátelé, potřebujeme 3 sketry, aby nám to něco dalo do života. Nebo aspoň... A zdravím, právě. Jak se vyhrává... iPhone. Mm-hmm. No. Jane. Janku. Já bych spíš napsala iPhone, ale dobře. To nevadí. To je teďka, to je slang. To je slang, ano. Takže iPhone můžeš vyhrát tak, že do komentáře napíšeš,
kolik her od dodavatele Kajot se nachází na saska.cz. To je dobrý, já to pořád nevím. Ne, já totiž nevím správně tu formulaci. Ona neumí vždycky formulovat, ona je úplně bez formulace. Každopádně mohli bychom zopakovat dnešní kód a tím je turnaj. Stačí, když si vložíte 200 s kódem turnaj, protočíte 1000, což je 1000 korun českých, jo. Když jsem jenom říkala litr, kolik to je? No, takže no, je to tisíc, říkal litr, jako ano, litr, no. 1000 korun českých, tak dostanete 100, pokud protočíte 10 násobek vaší vložené částky. Sakryš. Dostanete 200. No jo, nevím proč. To je nějaký jeden influencer, ne? No, no, ale YouTuber. No, ale mě Jirka Král se hrozně líbil ve Farma. Farma se to jmenovalo, no. Tam byl dobrý to. S Václavkou. No, a pak jsem ho jednou... Mám penízky. Krásný penízky. Za 180. No. A pak jsem ho jednou potkala na nějakém Mejdanu, to jo. To bylo malé, no. Jedu za 30 a dala mi 150. Ale to mi bylo třeba 20, no. Což je tak 10 let zpátky. Joj, ne. To jsou blbý lajny totiž. Lajna blbá. Blbě, je to blbě nalajnovaný, no. Prosím tě. Jo. Ačka. Krásný. Není to úplně, ale tak nalajnovaný, jak by člověk si přál, že jo. 40. Tak, ale bylo by fajn, kdybychom tady chytli scatter a 3. Ano. No. Hele, oh, a já mám 40. Ojojojoj, no podívejme. Jo, krásný, jedu za 40. Wow, dobrý. Děkuji ti, Alchemy. Děkujeme, strýčku. Tak krásný, podívej, vidíš to? No, vidím to. Jak se to zapracovalo? Ne. Nemá se ženit náhodou, teďka Jirka Král, mám pocit. Mám pocit, že mají i dítě, nebo budou mít dítě, nebo něco takového. To byl slavný. Stavuju. Byl. Tak on asi pořád ještě je. Nebo takhle, on totiž začínal... On se stál, ne, přeci. No ne, on nebo právě říkám, začínal v reality show Farma. A to je prostě hrozně let zpátky. A pak začal, YouTubeovat, jo. Začal dělat YouTuby. No a vlastně takhle se jakoby proslavil mezi jako mládeží, si myslím, ale já jsem ho znala spíš z té Farmy, no. No byste to měli podle mě dobře nalinovat. Já jsem nikdy nic nalinovaného neměla, ale mě vždycky překvapuje, jak si člověk jako dokáže takhle odsoudit hnedka, jakože... Jen ho nechte, ať se bojí. A jen ho nechte, ať se soudí. Přesně tak. Davča. Tak. Davča má nějaký problém. Davčo. Jo, ale ano, vystudoval školu Harvard, což je jistě pravdivé. Tak, já dobře, myslím si, že je zase na čase trošku odejít. A tam byl dám taky v Rande, tam byl. Tam byl akorát Markéta Majerová a Slavik Boura. Ano, a ta, co je hrozně načata, s těmi kočkama. Přesně, jaký se ti líbí kluci, Mourovatým. No. No tak to mi nebylo, tak to mi bylo 22, no. Já tady vůbec nevím, že by existovala nějaká farma. Takže oni byli na trhu. Tak vidíš, tak to mi bylo 22. Tak jo, já jedu teda za 20 a jedu Joker 81. No, chodil bys nám... A to je ironicky s vám. Chodil bys nám tak zalévat... s váma bych chtěl mít dvojdomek. Ne, to je právě, že dobře. Chtěl bys nám zaléval zahrádku. Ježíš, ale já bych chtěla mít nějakýho třeba... Já zahradu, ano. Ano, a nějakýho fajn souseda, se kterým budeme chodit grilovat, že jo. Všichni co nakoupí a u nás se jdou grilem. Ano. Přesně tak. A jeho pak vyhodíme. No ale tak, může se zjít aspoň nějaký zbytky. Zbytky. To vůbec netuším. A od vykačce? No. Já pak nevím, to nevím, ale... To byl hloupý vtip. Nevím, byl to vtip. Vůbec si nemyslím, že Slávek Boura je na odvykačce, to byl jenom hloupý, nejapný vtípek. Tak, haha. Přátelé. Tak jako to tady jedeme celý večír. Hele, ale divenko, jako, kdy mě tam pustíš? No jo. Já prostě... To asi neprojedem všech 18 her. Což je no, odpověď. Jo. Což je odpověď na tuto soutěžní otázku. Baví. Ano, Kamčo. Kamila, baví.
Baví vás to? Baví! A koho to nebaví? A vás ne? Nebo proč? Já vím, co vím. A co vím, tak to vím. No, to nepovím. Tak, to je za tři pětky, jo? No, jedu za tři pětky, no. Za tři pětky. Zkouším prostě. Ty pokoušíš to štěstíčko? No. Má, jsme si mohli udělat oranžádu, že? Ale opravdu jenom málo. Takový fresh. A já myslela, že ten Joker je tady jako Velda, on tady není jako Velda. On tady není vůbec, ale. Tak to zjistíte někdo, já nevím, a mě to vlastně asi úplně jedno. Ne, to určitě ne. No. Nic. Počkej, kde jsou ty liney? Jenom takhle, asi takhle je. A takhle. To je blbou, teď je to 81, tady by mělo být 81. No, říkám, že to jako zatím nepadlo absolutně nic, a teď máme 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Takže to dám na 40. Ano, když to nepadá, tak přidej. Tak je naše, tak zní naše slzniky. Ano, přesně tak. Proto možná nic nevyhráváme. Tak, no výborně, jsi tady zazvonil, jako kdyby dal někdo vysoký dýško, ale žádné cinkání tady podobě peněz nevidím. Je Joker jenom na sobě toho oka, díky za info. Aha, dobře. Krásný, chápu. A teď dávám za 60 a odcházím. No, ne. No. Tak, já se dám teda do 9 ještě. Dobře. A zkusím teda ještě tady Multi 81 Vegas a okay. Dám tam vyšší sázky. Dobře. No, já říkám, že to nemyslel ironicky. A já teda ironicky to taky nemyslím. A půjdu si dát rovnou za 60. Jeď. Pač první točka, ta většinou padne. To. Ale teď nepadla. Tak třeba padne druhá. Ano! Krásný. No podívej. No. Za 60 a krásných 600 je doma. Krása. Jseš zpátky. Krása, jsem zase tam, kde jsem byla. Takže jedu dál. Mám opět... Kolikátý jste v žebříčku? Můžeme se podívat. A 16. A je my to tak? Jsme 16. Ne. Ne, člověk tam nevidí vlastně, koliká to je. No. Tady, 56. Jo, ano, jsme 56. Což je dobré číslo. Tak a teď jedu za 70. Protože zkoušíme, aby ještě i Renčel něco zvládla. A nebo taky ne. Tak já půjdu do 2000. No kolidně bych chtěla ještě vypadá. No já půjdu do 2 a přepni se ty. Dobře. Jo, škoda, to by bylo pěkný. Tak, ale pojďme trošku přikořenit. Ano, přesně to jsem přikořením chtěla. To. Točka za kilčo. A dáme si dvě točky za stovku, to byla jedna. A to byla druhá. Tak, nevyšlo, ale mám 2000, musím říct, že jsem se teda docela dlouho držela pěkně takhle. To teda jo, no. Na to, že dnes nemáme navýšený budget, tak docela... No tak ty kajotky jako dávají, že jo, takže... Takže kdo nelení? Ten zelení. Ten zelení, ten přímo hníje. Každopádně můžeme se zopakovat dnešní kód a tím je turnaj. A získáte ho tak, že si vložíte 200, minimálně 200 s kódem turnaj. Když protočíte 10násobek, tak dostanete 200. Pokud ale se vám podaří protočit. Ano, panenky se vám taky můžou protočit. Každopádně pokud se vám podaří protočit jenom 1000, tak dostanete 100. Takže je to na vás, jak se rozhodnete. Je to na vás. Každopádně dneska probíhá ještě... Čekaj, kde to máme? Probíhá Kajot turnaj, kterého se právě i my účastníme a proto pouze dnes hrajeme hry Kajot. Zároveň dnes probíhá i hra o nanupaný iPhone SE 64 GB paměti. Na soutěžní otázku, kolik her od Kajot najdete v současnosti na saska.cz.
takže můžete odpovídat, těch her je tam tolik, kolik píšete. Většinou to píšete všichni dobře. Většinou jo, ale občas teda je to... Takže neváhejte, můžete neváhejte, hrát, točte. Přesně tak, vylosování nebude dnes? Ne, pozor, soutěž totiž platí, to jsme si možná ani neřekli. Soutěž o iPhone totiž... Pojď bonus! Škoda. Jají. Soutěž o iPhone totiž bude trvat až do 2.5. a poté se vylosuje výherce, takže ještě kdo nestihne odpovědět během tohoto dnešního streamu, tak má šanci odpovědět až do 2.5. Takže můžete říct komukoliv jsem chtěla říct. Ano, ale... Třeba sousedovi. Čím méně lidí řekneš, že tady probíhá taková soutěž, tím máš větší šance vyhrát. Jo, pojď bonus, máme dva. Ty ne, krásko. Ale teda padá ti to ale tam. Ale víš, úplně jako se mu tam chce. Úplně pupat. Úplný pupek. Úplný pupek. Plný pupek. Pupek světa. Krásko. Tak. Krásný puppet show. Jak zjistíte pořadí na Kajot turnaji? Úplně jednoduše. Tady vidíte zlatý pohárek, ano, tam, kde je zlatý jackpot. A tam, když kliknete na zlatý pohár, tak se vám ukáže. Tak pojď. Tam, kde právě jste. Zde stojíte vy. Kde všude se dá soutěžit i na IG někde? Myslíš o iPhone? Nikoli. Jen pouze tady na Facebooku. Tady na Facebooku. Facebooček. Ano. Ale na Instagramu taky probíhají občas nějaké, nebo občas probíhají poměrně často nějaké soutěže, takže doporučujeme určitě sledovat Facebook Saska Hry. Přesně tak. Nebudeme si nic nalhávat, kdo by nechtěl vyhrát iPhone. Já rozhodně, myslím i když si, ho mám. Myslím si, že každého potěší. No podívej se, paninka, jak 20, se mi tady úplně ovývá. 60. No, 2.4, tak pojď, ještě tam třeba něco padne hezkého. Ne, už ne. Ale jsem na 2400, což je fajné, takže se držím pořád na tom svém začátku, který nemusí vůbec znamenat konec. A já tomu trošku přisolím. Přikořen, při pepři. Zjistila jsem, že nejdražší pepř z Kambodže, ano. Je to takové šampaňské mezi pepři, jmenuje se kampocký a asi 20 gramů stojí 500 korun. Aha. Takže, což mě tedy... Vepř, čichá pepř? Napadlo, že bych se ho možná i pořídila, udělala si s tím karbonára. Ale opravdu jenom pouze pouze pro výjimečné osoby. Jako se ty. Jako jsem já. A možná někdy i pro dobrého souseda z dvojdomku. Třeba ano. Jo. Může být. Takže to může jenom pro vás, kdyby někdo chtěl ochutnat opravdu ten nejlepší pepř na světě. Ano. Tak děkujeme za tento tip kulinářský, určitě se někomu bude hodit. Ano. Třeba zrovna teďka někdo tady v našem chatu schání takový... Tak pojď! Jo! Hej lidi, my jsme nikdy nechytili bonus! Ne, tady ne! Tady ne! Aha, už jedeme. Už to je hodně rychlý a máme 10 freestylů. Krásně, jedeme za 30, takže to by mohlo být moc hezký. Tak pojď, Renčíči. Moc hezká výhra. Jedeme dál. Tak pojď. Tyjo, to je ještě rychle. Rychle. Ještě pět. Máme 150. Pojď, dobrý. Pana krále, doprostřed, nebo Vildu doprostřed. Aj. Oj. Šišmarja. Ano, panenko, skákavá. Pěkný. Tak, ještě vy. Tak, ještě takhle. Ano, 510. Tak pojď. Vyhazov. A jdeme, ještě. Jo. Jaj. Tak, poslední dvě. Ano, panenka skákavá je tu znovu. Tak, znova. Už máme 630. 690. Jen se otoč, panenko. 750. No, přivoň si to. A odskoč. Tak, poslední. Uj. Jo, ano, jsou tam. Máme tady čertisko. Takhle bych taky chtěl mít otáčet hlavou. Jo, to umí jenom pravý ďáblové. A to umí jenom, no, právě, nebo ti posedlí.
Tak, 870, tak. Výborně. Tak já jsem se skoro dostala na 3000. No, krásný. Krásný. Congratulations. No hele, tak to je fakt po první životě, co jsme tady chytili bonus. Jo. A já... Musím říct, že dneska nám to teda docela no. jako jde, ale není se toho zbavit, tady... ale nic zvýšit. No, a ještě tady posečkám možná chvíle, to jo. Takže teď jdeme za 20. No. Předtím jsme chytili 30, ale super. Dobrý. Šertík, brtík. Nejlepší pepř z lanýže. Co? Nejlepší pepř bez lanýže. Jo, bez no. lanýže. Aha, já už ani nemůžu číst. To jo. No, tak to je, tam je nejlepší pepř, samozřejmě vždycky to jídlo. Jak bych řekla, ano. Posuneš na vyšší level. Ano. Jo? Tam vlastně ty karbonára, špagety karbonára, přesně tak, žádnou pancetu, nikoli, ale guanciale, k tomu kampotský pepř a jedna porce tě vyjde třeba na 2000 korun. Bon appetit! Myslím, že polovina lidí ti vůbec nerozuměla, co teďka říkáš. Vůbec, no, ale to nevadí. Ale třeba si najde tam někdo, kdo bude vědět. No, třeba nějaký z Denda Polorajchu, vej. Potřebuješ brýle. Ano. Ano, přesně, třeba se tam najde, nebo nějaký babica se tam třeba najde. To, že je nejvzácnější, ještě neznamená, že... Já neříkám, že je nejvzácnější, to jsem neřekla. Jo? To jsem neřekla, že je nejvzácnější, Patriku. Klidně si to pust zpátky retrospektivně, to jsem neřekla, že je nejvzácnější. Řekla jsem, že nejlepší na světě. To je rozdíl. No, a teď už nechce dát ani fňu, ani bžu. No ne, kike! No, kike, ahoj, ahoj. No a člověk si myslel, jak zvítězí a ono nic. Babice mi to vařila za vrcku, ale... ano, pro někoho babica polobůh, pro někoho ne. No já jsem se teďka nasmála, on dělá nějaký ten gamers nebo něco takového. To je tak úplně... To je taková sranda, to jo. Tak dáme si Joker Boom, asi klasický. Ale děkuji Patriku za uznání. Drahé věci bývají zácné, ale máš pravdu, jsem trošku posunul smysl. Ano. Ano, posunul si smysl a ale, taky ano, jsi já, a já děkuji smysl. Za uznání. Tím jsi mě tak trochu získal. Jo. Tak. Ajajaj. To zvoní teda? Kdo to zvoní? Pojďte dál, prosím vás. Co lítáš po té chodbě? Nelítej. Hele, a ty bonbonky? Jo, no to tady jsou celou dobu, no, ale to asi nic. To asi nic, no. No, kdepak. Kdepak. Jenom se můžeš podívat, no, já jsem je právě proto schovala. Radši je schovej. Taky zase schovej. Každý dělá něco, přesně tak, každý. Každý se nějak musí živit, že? Každý. Měla jsi jen zmenšit se lásku po bonusu, většinou nic nepodám. Děkujeme za radu. Ale jako většinou, ale třeba když padne bonus nebo něco, tak třeba hrajem dál a třeba jako někdy i dál, ale... Někdy se dostanu právě víckrát do bonusu. Hele, takhle. Někdy, ale jo, když my jsme se třeba na Apollo, když jsme hráli, tak tam na Birdech jsme třeba třikrát po sobě chytli bonus, jo, takže... No a ty pak taky, že jo? No, a i třeba když jsem hrála Wild Joke, tak taky, takže tak ono... Tak pojď něco hezkým idej, Jokři. Jokříčku, někdy... pojď. Jo, ano, přesně tak, bonbonky z kabelky, no. Nejsou teda v kabelce, ale jsou v igelitové tašce. Ne, já jsem pitomá. Ale pro někoho to může být taky kabelka. Ano. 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 Takže pro někoho kabelka, pro někoho kus plastu. Jako jasný, ale ne za stejnou samozřejmě. Jako jasný, je to tak. Tak, bouchni, výbuch bude v 5. Hned teď. Bouchá. No jo, za 60, to není úplně hit paráda. Tady je to jak Machine Fira. No, já úplně mám chuť odjet někam na výlet. Vlakem. Nazdar. Děkujeme. Nazdar. Ano, odpověď na soutěž je 18 jo, a se daří. Děkujeme. A nějak sedíme daleko, můžeme se přiblížit, protože já mám pocit, že úplně jinak si, nějak se mi utrhne. Jo, děkuju moc. Dobře. Jo. Poznají vás už lidi na ulici, jste slavný? Ne. Ne. Nebo zatím jako mi nikdo neřekl, že je, ahoj, ty jsi divoká kočka, viď? No možná jo, ale třeba ne možná ve spojení jo, ale... se streamem.
No tak, teď tak to, to mohlo být myšleno. No podívej se. Na Moravu. No, no, no. Za mnou na ten dvoj, no, co to na Moravu. Já jsem z Moravy. No. Oh, podívaj no, se tak, na to. No, to jsi teda chytla. Jo. No podívaj. Krásný. No už jsem zase na svém. Vyberte jen lidi, co hrají s vámi. Jo, hrají. Ne, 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 ne. Toto je opravdu pro všechny, kdo napíše. Přesně tak, ta soutěž platí pro všechny. Kdo napíše správnou odpověď na otázku, kolik her od Kajot v současnosti je na Saska hrách? Saska.cz. Na Saska.cz, na Saska hrách. A vybereme lidi, kteří si to zaslouží a kteří odpoví správně na otázku. Aj! Krajita! No a už tady máme 400, krásný, už tady máme 470 komentářů. Tomášku, nikoli. Jelikož ještě není takové teplo, musíme se trošku bránit. Já i kdyby bylo teda největší teplo na světě, tak nikdy. Tak ani do té vody si nevlezu. Ani doma, když se sprchuju, nejsem na ostru. A ani v té vodě. Ani. Nikdy jsem nic nikdy nevyhrál. Ale nikdy neříkej nikdy. To je opravdu zákon života. No Zdeno! Zdeno! Bába podkořená. Ano. Což byla opravdu ta legendární reportáž. Legendární. Jako úplně zlitá bába. No, ale mě úplně, co to bylo za reportáž? Nevím prostě. Já jsem si vzpomněla na ty vojáky, co jsou v Afghánistánu. No. Já se říkám, ty krásno, tak ta nova fakt už... Možnost výhry je menší, než mě trefí blesk, no neříkej. Aha. Třeba... Tak teďka... to, co si přivoláš, to máš, takže tak. Třeba do tebe teďka praští blesk. Jo, nebo nedávej třeba vlhkou ruku do zásuvky. Ano. Jo? Nebo... Ne, to říkala moje bejvalka, nikdy neříkej nikdy. No ale ono to tak je. No. Never say never. Jo, jako ono to opravdu tak je. Je to je to takový to třeba, že ti babička řekne, máš košilku, táhne ti na záda. Otravuje tě to, ale... Je to pravda. Je to pravda. V pozdějším věku... Už nosíš džíny až ke krku. A samozřejmě máš 3 košilky. I v létě. Takže košilka forever. Takže košilce never say never. Ježišimarja, teď jsem super představila videoklip. S košilkou. No, never say never. Děkujeme. Děkujeme. No, nejdete. Bylo by to super něco vyhrát, protože jsem ještě nic nevyhrál. No, teď jo. Hele, taky, já jsem taky, no, jsem vyhrála už hodně věcí. Ale jo. Já jsem, a ty jsi jako, mě vyhrála 92 tisíc přeci. Jo, já, že 90ky. No, no, jako vyhrála jsem. Zastrč si ten podolek, co je podolek, Noxíku. Nevím, co je podolek. A Noxík? No, Noxík. A jo, babi, co to je? Jo, aha, jakože zastrč si ten podolek, jo? Jo, aha, tak jakože to asi ne. Taky ne. Mm. To je zase nějaký nářečí, oni, yeah, no. To jsou jiný vikingové. To je úplně jiný kmen. Úplně jiný kmen. Proti ním se podle něm bojovali možná. A? Co je to tady? To je zprávička. Tady mi někdo píče. Jeřáb. Aha. Jeřábe, prosím tě, teď mi nepiš, jo? Podívej, úplně jsi mi to tady rozhodil. Jo. No já mu praštím. Říkám ti, nepiš mi. Ale tak on to asi nesleduje. Ježiši Maria. To je trdlo. Je to trdlo, co si prdlo. Čekej. No a teď nám tady ještě zapnul zvuk. Já, teď nám to já tady ho celý rozhodil a včetně renče. Já ho bacím. Ona je teďka rozhozená doprava i doleva. Jo? Tak, hurá. Tak takový kmitočet tam. Tak, omlouvám se, přátelá. Omlouvám se. Tak co to máte za tu čáru pod nosem? To je takzvaně čára života. Protože to vikingové nemají na rukou, ale tady. Ano. Máme jí kratší, protože my vikingové se dožíváme krátkého věku. Přesně tak. Jo? A to jí máme ještě docela dlouhou. Dneska přijdu domů z práce a měla jsem otevřené dveře do bytu.
a můj ruční Felípek nikde. Ne. A tak, kde je? Ale má u toho vytlemený smajlíky, tak to asi bude vtipný konec. Jinak jste super, děkujeme, Romane. Děkujeme, děkujeme. Kudrno, kudrnáč. Ty kudrnáč jeden. Krupka Jiří. Aha. Ježiši. No to jsou ty babičky. No. Hej, ale... A dost. Tak. Bože. To jsou přímo prenose. Tepil. Jsou setka v 9. patře. Víte, když za 40, já si říkám, že proto to... Já doufám, jako, že tam padne něco velkého. Ale nevypadá to. Ty je pak nejdobré. No každopádně, proč ne? Prosím tě, Fone, nekomentuj tady, co je dobré. Já jsem taky dobré. Ale tak jako, ježiš, tak jestli ho chce pojmenovat Filipek, tak jestli ho pojmenuje Filipek. To může být třeba i Ali. No. Tak. Může se jmenovat jakkoliv. Jen si ho pojmenuje, jak chceš. Tak, aha, tak to jo. Už nevím, ale na co to jo. Tak, bych neřekla, jak se... Bych neřekla, jak se dal u streamu nějaký zasmát. No vidíš no, to. No, vidíš to. Zkusíš a... Jedeš. Odcházíš. Zkusíš. S dobrým pocitem. Já volám na policii. Javou. Mám plemeno, co nemá každý, já bydem v desíce, máme 13 pater, historický věžák. No, no Noxicool, dobře, to začíná vypadat dramaticky. Noxicool, to je opravdu drama. Úplná zápletka. Úplná. Úplně jsme zapletení. Podívej se, kde seš, myslím, že úplně hodně dole. 117. se mnou, úplně hodně dole. Tak, ale tady můžeme chytnout bonus, přátelé. Ano! Jako jsme chytli v The Puppet. Ano. Tak, no, ale podívej se. Ach jo, je to dobrý, někdy se prostě, když se člověk stylizuje do nějaký jako osobnosti, což jsem teďka já vikingka. Jo, ale tady zrovna píše Tomáš, že viking nenosí spoďáry, takže... Ale já jsem vikingoška, jo? Ne viking. Ona je žena. Přesně, proto nám to dáme rybana. Jaf, jaf. No podívej, už střílí za 40. No. Ale mají vikingové vůbec jako, oni mají jenom seční zbraně. No určitě. Tam nebyly žádný kanóny. Ne. Nebo brokoviny se. Broky, Jirka broky. Jaj. Tyhle otázky, kolik plánujete dneska vyhrát? No, naše plány no. Se nemusí vůbec setkat s realitou, protože... Oldo. Oldo. Ty. Je zlobedlo jedno. No, kolik dneska plánuji? Já bych to viděla třeba na nějaký aspoň 30, no. To je jako plán. Ale tisíc? Je dobré neplánovat. Hm? Protože slovenský plán znamená špatný. Že? Cože? Slovenský plán, nebo plén, jak se to má říká plánk, nevím. Ne, nic mi dneska říká Martina, že... Jo, tak to možná u nich, tak to bude jo, taky nějaký nářečí. No, na východě. Jo, no, tak to jo, ano. Tam mluví hrozně divně ty lidi. A u nich plán... No, já jsem to řekla úplně jako Česinec, přitom je to slovensky, plán znamená špatný, takže to je špatně plánovat. Nevím, já východňarsky neumím, takže... Vikingové měli i tanky, ale vikingové se nepsali s dvojitým V. To pouze... dublovaní. No. A hobluj. Tak, ty máš 1500, jedeš asi až do Mordy. Čili... Do nuly. A takže ani bychom si mohli říct něco o kajotkách, o kajotu. Ano. Jak už Niky na začátku zmínila, tak se jedná o českou firmu, která byla založena v roce 1996, ale ovšem o decibeli vikingu. Tak, my jsme se tady takhle to připravili hezky. Každopádně na online platformu se zaměřila až v roce 2017. Ano. A od roku 96 to mi bylo 6. Ano, mě taky. Hmm? To se dobře počítá. Jasně tak. Kdo se narodil třeba v roce 1980, oj! Nebo ajajaj, nebo 90, nebo 70, nebo 2000, nebo 2010, tak se to hrozně hezky počítá. No. Prostě vždycky, když je to zaokrouhlení jako na tu celou číslice. No takže oni už vlastně se provozují se od 96. ale roku 2017 ano. To vypuklo. To tak. To tak. Samozřejmě firma Kajot provozuje síť heren, kasín a pokrových klubů.
po celé Evropě, ale zároveň Africe i Asii panečku. Jo. Zároveň ještě kolegyně tady i sjíždí. Sjíždí náš budget. Sjíždí budget. No, podívej se. No, krásný, 60. Ale já nevím, jestli... Tady chceš být. Asi ne, to jo, asi to není úplně ono. Mám ráda Turbo 27, takže se na něj podívám. Tak budu doufat, že se tady objeví nějaká výhra. Jinak je to, jak už jsme říkali, česká vlastně vývojářská firma a je z Brna, kde i oni sídlí. Mají nejenom online kasína a i herny, ale zároveň vlastně mají mobilní aplikace. Že můžete si hrát na chytrých telefonech. Ano. A až se jednou zase otevřou třeba obchody a kasína, tak můžete zamířit přímo do jejich kasín, které jsou po celé České republice. Evropě, Asii i Americe. No to se nemyslím, že oni mají, ale přímo jako kasína někde v Asii. Jo, jako tam spíš takhle... prodávají svoje produkty, jakože jako bedny. Automaty, přesně tak. Ale jako v Čechách provozují opravdu skutečně fyzicky svoje provozovny. Kasína. Ano, ano. To je pravda, abych tady někoho neuvedla. Nemystifikovala jako mystery. Mystifikátorko. Tak. Vikingové s bojitým tanky měli. Meče, ano, vikingové. A hlavně obětovali lidi, co se jim nelíbilo jméno Filip určeného pro psa. Ahoj ženy. Ahoj muži. Krásný. No, aspoň, že trošku jsem se vrátila. Ježíš, jako... tak ty jsi měla 12 už, jo? No, jsem byla na tom špatně už. Špatný to bylo. Bylo to špatný. Ný špa. No. Špatný. Ty ano. Ný špa. A třeba tady chytím turbo, což je vlastně bonus. Turbo. No, ty umíš krásně česky. Ono totiž, je to tam napsaný. Krásně napsaný, to tam je, to mě krásně bolí i za krkem. Jo, to je mě taky, proto jsem se dneska zacvičila jogu. No, je super, že už vikingové znali jogu. Každopádně ještě dneska zopakujeme kód, tím je turnaj. Získáte ho tak, že se vložíte minimálně 200 s kódem turnaj. Když protočíte 1000, dostanete 100, pokud protočíte 10násobek z vaší vložené částky, dostanete 200. Dneska probíhá taky turnaj, tady přímo na kajotkách, kterého se momentálně také účastníme. A ten platí až do platí. Jeho se můžete zúčastnit až do dnešní 23. hodiny, pokud budete chtít vědět, v jakém pořadí se momentálně nacházíte, tak stačí si kliknout tady vedle Gold jackpotu na takový pohár vítězný a mrknout se na jakém, ale jaké příčce, jaké příčce se nacházíte. A já jsem momentálně na 86. pozici. Dneska se rozdělí 20 000 korun, v pátek se rozdělovalo taky 20 000 korun a v sobotu, pokud se napletu, taky, takže za celý víkend 60 000 jste mohli hrát korun, 60 000 korun. Máš krásně, teda tobě to tady turbo jedem. No, dobro, jedem. No, aspoň že tak, stovka. Krásný. No. Zkusím. Jo, když za desítečku, příjemné. Trošku jsem zabála totiž, no už. Tak, tady někdo zda má problém. To jsou ty... Blumy nebo jak Blume. Blumy. Blume tomu říkám. Bluma. Švestková bluma. Ano. Tak tomu říká Renči. Ano. Tak, jenom ještě tedy bych ráda zopakovala, že tento chrým. Tento, ona chtěla říct charitativní stream a zkrátila to doslova, tento chrým. Moc hezké. Něco jako vy fetíte. No to se mi ale povedlo. Takže tento stream je charitativní a přispíváme dnes na nadaci Artevide. Halo. Eleganza extravaganza. Takže dnes na to přispíváme pro ty,
kteří se zeptají. A když budete mít nulu, dáte nulu nikoliv. Nedáme. Dáme peníze. Tak. Za který pořídí nadace to, co oni potřebují. Přesně. Tak. Abych to hezky sformulovala. Když řeknete výherce Verčo, výherce se dozvíte 2.5. No, to ne, protože soutěž probíhá do 2.5. do půlnoci. Tak. Takže někdy v průběhu asi následujícího dne bych to tak předpokládala 3.5., že bude vylosován výherce. Máte totiž týden na to, abyste mohli soutěžit. Takže... Ajej, maxima. Co to tam zase píše? Já nevím, Vigindadium. Mně už to nefunguje vůbec teďka. Tak zkus jinou hru? No asi ano. Dračice. Poslední točka zkus za okruhu. Vikingy. Nebo ne, běž si kam chceš, ale... 1600. Ale zkus něco jiného, protože... Ten Super Joker tam jsi nebyla, ne? Ano, tam půjdu. Ty jo, jsem si nějak přesněla nohu. Jau, jau, jau. No. Jdeme tady na Super Joker. Super Joker. Super tady Joker. Tento Super Joker se pěkně roztahuje. Ano. Máme tady 40 lajniček. Jsem zvědavá, co nám na to napíše Davča. Davča určitě napíše něco o tom, že jsme nějakou tu lajnu měli. No doufejme, že bude výherní. No to taky doufám teda. Doufám, že jich bude rovnou 40. Máte k tomu oblečku i šatičky? To jsou šatičky. Tak. Opět dobrá otázka. To je moje topovka. Fakt jo. Super, Ani. Tak doufejme, že nám to taky bude topový. Ne. Tak, budeme odvážní. Čas je totiž neúprosný. A jako je proti nám. No, naprosto. Plně se spolčil s ďáblem. S ďáblem vikingským. Máte k tomu oblečku i košilku? Já mám. No samozřejmě, Fone. Samozřejmě. Tak, hele, poslední ještě dvě točky tady zkusím. Tak pojď, Jokere. To snad. No to snad ne. Ty poplechová. Tak přesně, buďte odvážné, mějte koule. Ano, cempíry a... Ne. Jak se jmenují ty koule s ostnama? To určitě vikingové cepín. Měli. Cepín. Jo. Říká cempír? Cempír, to byla možná to byla cempír. Tak kam, no, kam půjdeme teďka, to jo? To jsi měla? Na Joker 27 jsem byla. Co Strong? Tak jo. A jsi silná, neohrožená armáda. Klik, klik, klik. Jaj, to je zase tady tyhle ty sketroviny. Tady taky není moc line. No, tady tohle to je zase jako bowling. No, úplně. Což teda musím říct, že bych si taky zahrála. No, dlouho jsem nebyla. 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 Ty nemehlo. Nebyla. Chrým. To je takový jako pekelný bowling. Úplně, to jo, mám pocit, že tady vyletí koule a rozvíjeme obličej. No. Tady píše Lexikon, to chce vyfotit pár fotek do albumu. Ano, my jsme určitě fotili, ale jak se říká, někdy si člověk přijde nefotogenický. A jsem... To má dneska Niky. Já dneska jako jsem docela spokojená. A samozřejmě i prostě se s tím vyrovnej. Ano, s tím se, to se občas stává, jsem řekla. Ano, místa bych ji říkal, ne, jsi krásná, pak ti to sluší. Jo, jo, 400, Renčo, máš 1000. Ano, musím říct, že dneska ta podpora tam nebyla, ale i tak to bylo krásný, prostě upřímný, bylo to totiž od srdce. Jste mohli na konci streamu udělat veřejnou dražbu o ty oblečky, to nikoli, protože jsou nekoli. Dává z obou stran a bonus, pokud je uprostřed zelený sketr. Super. Tak to je bomba. Díky za info. Niky a ty druhá se jmenuješ jak? Aha, už to vím, Renča. Jo. Jo, protože jsem to tady teďka řekla, nemyslím. To je úplně fakt bolivý. Úplně, viď? Úplně. Ale pekelný. Jajíks. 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 Žvajíks.
tak já ti nevím, kolegyně. No? Zkusit za víc. Asi zkus, jako určitě. Mám zkusit být tady? Hele, určitě, no tak vyber si nějakou hru, která tě motivuje, kde se prostě... Tady mě to úplně nějak nechytlo. Kde jsem vyhrávala já? Jako, ještě jsme teda nebyli na Stars, na Nine Stars, ale co třeba ten Multivegas, no, nebo Simply the Best? Můžeme no a tam jeď. A tam si rozjet teda pěkný otočky. No, to budou teda otočky. To budou paloprotoč. Tak, kam jsem se dostala? Už nejsi ani vidět. Už ani nejsem na soupisce. Ne. Už není, protože ty, co jsou hodně dole, už se asi ani neukazují. 60. Tak, ale posunula jsem se. Hodně. Ježíš, já jdu za korunu, no to je tragický, pardon. To je úplně... To je takový ten omyl životní. Jo, tak Nikoli. No, ano, já se jmenuji Nikola, já se za své jméno nestydím. Ne, jsi Nikoli. Oldo. Ano, vikingsky jsem Nikoli. Nikoli, vikingsky Nikoli. Tára. Tára. Dobře. Ano, na sasce 18 her od Kajotu píše Pavel Královský. Ten bude určitě šťastný, že si přečetla celé jeho jméno. No, to co by nám. Tak teď je to jeho jméno. No. Aspoň se s ním pobavíme. No. Možná. Na rozdíl tady od lexikonu kouzel. Tak a já tady ještě, jakož tady píšete nějaká čísílka, tak to píšete na soutěžní otázku a hlavně o výhru iPhone SE s paměťovou kartou 64 GB. A ta otázka zní, kolik her od Kajotu najdete v současné době na Saska hrách, na Saska.cz. Prostě. Nikoliv a špenát. Hele, no, tak jako pravým jménem jsem Nikola samozřejmě, ale... No ale Simply nedal vůbec jako nic. Je to Simply nothing. Vůbec. Ani jednu výhru. Ale jo. No. Už jdeš. Už ti to dává zase kapitál. No 300 taky není jako. Jo, máš free spin. No. Jo. Tak to jo. Tak pěkně. No. Super, 600. Takže se zase rázem skoro na 1000 koruně. No, ale stejně, úplně mě to tady jako, není to ono. Nemá být. Nechci se tady úplně usadit. Na tom Joker 27 jsem byla? Já nevím. Já myslím, že ne? Vůbec netuším. A tak, někdo tady píše 19. To je špatně. Martine Vichu. A teď možná nebyla. Jsi rád, že jsem přečetla tvé jméno. Protože oprav si to. Ano, my totiž chceme, abyste mohli vyhrát. Tady jdeme za 10. Tady je to opravdu před oponou, za oponou nikdo nesmí stát. Ty tam taky vlastně máš, kolik máš? 2000. 20. A nebo Joker nebude hrát. Tak tady to takové. Tak já to teda zkusím. Hele, jo. Tak já už zůstanu tady. Ano. Do konce dnešní soutěže. Určitě. Dobrý večer. Ahoj. Ajoj. Nekecej. Krásný. Stovka. 400. No jasně. Já jsem to omylem zmáčkla totiž, no. Mě to dalo jako rychlejc. Ano, Pepo. Však ty sázky už jsou taky vyššího rázu. Už to není 5 korun ani 10, ale 50. Je to tak. No, tak. Já když to dám takhle, tak to bude za kilo, to je hodně. Tam takhle taky taky za kilo, to je taky hodně. Já teda můžu udělat to, že to takhle jako takhle můžeš, si to takhle jako takhle. Prostě si to takhle úplně chrým. Je to náš chrým. Trošku mi to... No, podívej se, Renčičo. Trošku mi to připomíná i tu znělku jako královnu, nebo tak jako trošku... Jo. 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 Tak kopni do tých bedny. Ano. Ať viking nečeká. Hlá, se zase pojedu zpátky na to padet, jo.
opravdu nemá smysl, teď jdu za kilo. No, teda s váma to zase uteklo, zase půl desátý, no teď jo, no. I nám to teda uteklo s náma, ještě, já zase znova. Za kilo. A jedeme točky za kilo. Zkusíme to. To budou žhavý výstřely. Doufejme. Tak se vrátíme zpátky na zem a to je 50 koruna. Ještě rychle zopakuju, dnešní kód je turnaj, kdo chce získat, tak se musí vložit minimálně 200 s kódem turnaj. Když protočíte 1000, dostanete 100, pokud protočíte 10x z vaší vložené částky, dostanete 200. Proč turnaj? No tak je to úplně jednoduché, protože dneska probíhá turnaj na Kajot hrách a to znamená, že se ho můžete zúčastnit tak, že budete hrát Kajot hry. Minimálně musíte točit za 5 korun. Jedna točka 5 korun je 1 bod. Jedna točka 10 korun je pořád 1 bod. Takže minimální točka 5 korun a více rovná se 1 bod. Čím více získáte bodů, tím více se posouváte v žebříčku a můžete vyhrát peníze. Dneska se rozdává 20 000 korun, takže určitě... Byl to vlastně víkendový turnaj, čili se rozdával 3x 20 000, dneska máme finishový den, ale nezapomeňte, že tento turnaj můžete hrát do 11. hodiny večer. Do dnešní. Ano. A dnešní. Dnešní. Jo, tohle dnešní, to znamená. No, posledních pár toček, teda pokud mi něco nepadne, tak já, no, tak mě to vykopne úplně. A ten Joker teda je takový nešťastný, tady koukám. Ale hraje to jako, už to tady prostě rozjede. Už to tady dojedu. No konečně. Tak, jo, už jsem úplně, jsem si říkala, jestli to nemám snížit, ale podívejte, daně zvýšit, sázky snížit. Hele, vidíš to? No vidíš to, Esterko. A jedeš, 1100, a teď můžeš dávat teda za kilo, nebo já nevím už. Teď jedu za kilo, ano, je to dobrý nápad. Jeď. Ano, někdo psal, když dá, už nikoliv nedávajte, ale jedeme. Protože my jsme začínali na 2,5 každá a samozřejmě, co vytočíme na 2,5, jde na charitativní nadaci Artevide. Eleganza, extravaganza. Takže ne, všechno vlastně, jak skončíme, na čem skončíme, tak to půjde na charitku. Takže když skončíme na 2,5, tak půjde 2,5. Samozřejmě, čím více, tím lépe. No, možná už bych šlo pryč, co myslíš? No, už to už asi nemá význam. Jo, tak protočíme to tady, jo. Pojď. Dobře. Třeba jako ti dá nějakou opravdu bombu. Pesku. No, ve smyslu třeba těch dolarů a všude jokři. To by bylo super, no. No, a ale obávám se, že to tak nebude, Esterko. Je to možné. Poslední dvě točky. Poslední dvě točky sázky byly po 100 koruně. Nezapomínejme, že ještě já mám na účtu 2000 a půjdu je teďka proměnit někam. Jaj! Já někam na Kajot hru, kde budu očekávat. No radši ne, nikoli nebudu očekávat. Dneska říkám furt slovo nikoli. A co to už tady mám takhle zvláštně pokombený to? Budu očekávat, co mi osud přichystá. Trpně za 10 teďka. Málem jsem se snědla svá ústa. No, ještě jsi se nevykloubila. Hobu z pantu. No, přesně to jsem chtěla říct. Tak, přepneme se. Přepneme se, ano. To už nemá smysl. Když teď se mi to snížilo na korunu, tak dobře. Prostě. No. Nezapomeňte, že na Kajot hrách teďka nejenom, že hrajeme turnaj, ale zároveň můžete hrát o jackpoty, jo? Jsou tam zlatý, stříbrný a bronzový, takže nejenom vlastně, že se můžete zúčastnit turnaje a vyhrát třeba 20 000 turnaj, zároveň vám může do toho spadnout ještě nějaký jackpot, takže tam je to vlastně dneska taková dvojitá šance. Ano. Já, kolegynko, si odskoč, protože... ale musíš, umíš plavat. Ano. Jsi z lodě.
z lodě skáky. Hned jsem zpět. Žena přes palubu. A když se vrátím, chci tam vidět pořádný balí. No, to jo. Tady budou kůže. Pak to tady všechno vyměníme za kůže. No, takže moje kolegyně Vikingoška mě teďka opustila, protože si šla po svým, po svých, a já se teda ještě tady potřebuji nějako zvýšit. Tak, a nevím teda, na co já mám jít, jestli mám mít na Papi Joker 81, nebo jít zpátky na ten Multi Diamond, který mě taky docela vyhoupl. No, půjdeme se podívat na Stars, tam jsem ještě nebyla. Takže tam se půjdu teď podívat. A je to tříválec, já teda osobně mám tříválce nejradši, takže je to první sázka. Dáme ji rovnou za 50. Ale vyšlo. Tak, Ludmilko, ano, Nine Stars jsem nedala. Ale dala jsem tady toto Stars. Vegas, Míšo, jsem teďka nedávala, dala jsem Stars, ale možná se na něj taky ještě půjdu podívat. Tak, jedu za 20. A možná pojedu za 30. Tak, tady tohle to máme tříma. Pojď mi tady, prosím. Škoda. A už tam mohl být. Je super, že tady aspoň na tom tříválci vám může padnout mystery. Málem tam byl mysterák. Nekecej. No, málem tam byl hystery. Málem hysterák byl. Málem si z toho měla hysterák. Mm. Ale. Ale. Vidíš, to přišla. Mídlovýho prince nedám, Wanted jsme hráli, Dianko hrála tady renčí. No ale Oldo, když my hrajeme jenom kajotky dneska. Dnešní večer je věnován pouze kajot hrám, takže žádného mídlového prince dávat nebudeme. To si můžeme dát třeba ve středu, tímto vás můžu rovnou pozvat na náš stream, na Twitchi divoký kočky, což jsme my dvě, renčí a Ninu. A máme pro vás středeční kódy, takže určitě doražte v 19.30 na náš stream Divoký kočky na Twitchi. Tak a já... Wanted jsme hráli, Dio. Wanted jsme hráli, to jsem hrála já. A úplně jako štědrý nebyl teda, no. Ježiš, tady teďka zkouším teda, no. Zkoušíš, no. Zkouším, ale zatím jako jsem docela v dobrý poloze. Takže... Zkouším. Já vyzkouším tě z češtiny. A jdu tady za těch 40. Teď dám za 50. Tři kódy na co? Ne, říkala jsem jeden kód. Vždycky vlastně ve středu máme kód. Za 50. I v neděli vlastně máme kód. Dnešní je turnaj. Dá se využít tak, že si vložíš 200 s kódem turnaj, protočíš 1000, dostaneš 100, anebo když protočíš 2000, dostaneš 200. Každopádně ve středu máme v podstatě ty samé kódy, akorát vždycky se mění název toho kódu, takže je potřeba přijít na náš stream a vyzjistit, jaký kód napsat do bonusového políčka. Jak v neděli máme potom free spiny, to je dneska jinak, protože dneska máme speciální stream na Facebooku, ten se vždycky věnuje nějakému jsem si myslela, že tam padne. Nějakému konkrétnímu dodavateli, momentálně je to Kajot, takže dnešní free spiny nemáme, máme pouze turnaj kód, který lze využít tak, jak jsem říkala před pár okamžiky. Tak a jdu za 13. Hele, já si... Teda za 13, za 30 do 13. Já si myslím, nebo mně se víc líbí, když je zvýšená hodnota mince, protože ono se to rovnou násobí. To, co ti vlastně přijde, tak nevím, přijde ti třeba nevím, za 240, ale jelikož se to znásobí, tak ti to dá 480. Takže mně to přijde takový lepší, když se násobí hodnota, nebo když je zvýšená hodnota mince. Nine stars. Jo, to je docela těžký, tady chytě bonus. Teda. Jo? No hodně těžký, no. Hodně. Já se podívám, jak to... Jo, to jsou ty hvězdy. Hmm. Tady je to opravdu těžký. Co zkusit znovu ještě třeba papetky? Tak jo, tak běž, byl ještě zvíčtu. Takže zkouším. Jo, měla jsem tady 2000, teď to mám 1200.
1300. Ahoj Lukáši, hráli jsme jak Alchemy, tak Vikings. Hráli. Jo, jo, taky si myslím, no. Ale měla jsem sázku za 400, padl mi bonus, jo. Měla jsem sázku za 70, padl bonus. Měli jsme sázku za 5. Jo, hele, tady je to fakt prostě... Je to o náhodě. Je to fakt o náhodě. Jo, takže... samozřejmě čím nižší sázka, tím víc jako vám můžou padat nějaký kombinace. Já taky myslím, jo, určitě, jo. Ale samozřejmě čím vyšší sázka, tím víc... Člověk může vyhrát, jako vyhrát, jo, takže... Ale taky prohrát, takže pozor na to, buďte opatrní. Kdo si není jistý, tak ať si nastaví limity, to na sasce jde, takže směle do toho. Nastavte si limity, určitě tím neuděláte nic špatného, naopak. Tak, a já si myslím, že tady opustím hru a vrátím se tady zpátky ještě na ten multidar. Aha, dobře, dobře. Ten ti dával hezky, a myslím si, že tady už bych to i posečkala. Jako posečkala do výhry nebo do... Do prohry. Nechtěla jsem to říkat, ale... Ale jak to tam teďka úplně no, jelo? No úplně to jo, to úplně stejně. Lajničky totálně. No teď to jelo úplně stejně. Asi dokud se nespamatoval. Ano! Ano. Kilo, dobrý. Supíš. Ty supíši jeden. Ty jo. Tak jo. Já bych to dělala právě tak, jak jsme se bavili, že zvýšit hodnotu mince. Ale co teď myslíš, jako že zvýšit hodnotu mince a... Snížit sázku a zvýšit hodnotu mince, tak bych to udělala já. Jakože dát třeba takhle. Ano. Jako aby se nám to jako dublovalo, jo? Ano, přesně tak. Klidně. Takže klidně, takhle. Jo, klidně takhle. Nějakou chvíli uvidíme, co to bude dělat nebo nedělat. OK. No úplně teď, jak jsem byla na té toaletě, mala jsem si ruce, jak jsem se koukala do zrcadla, říkala jsem si, my máme takových outfitů, že my bychom mohli normálně pořádat každý ten Halloween. No, opravdu. Maškarní bál. Nebo turnaj. Ano, maškarní turnaj. Tak pojď. Ty maškaro. No, ty. Zdrápanino jedna. No, to je taky slovo, to zdrápanino. Jau. No, je to nějaký viking kouš do nohy. Tak ho skopni. Hele, ale takhle to moc nedává, no, co? Já si myslím, že to je úplná fatalá, fatálie. Fatality. No. No. Feme fatál. Jedu, jedu třicítkou. Ne, to vůbec. Já pracuju no, pro jednu deutschlandskou firmu. No, podívej se. No, hodnota. Hodnota nejede tady, to jo. Tady je to bez hodnot. To je úplně... Tady ztratíte veškerou hodnotu. Veškeré zábrané hodnoty, ojojojo. Jo, líbila moc, no. No vidíte to. Někdo se líbí, někdo ne. Krásný. Kramba, vy to teda válíte, kolegyně. Krásný, ale chci víc. Aspoň víc. Aspoň víc. Dobře. Řekli jste si dobře, o to dobře. Sami. Hele, já dám 60. No to bych možná chvilku počkala. To. Tak do těch, do tisíce. Do tisíce. Do tisíce ne. Do jedné tisíce ne. Za Páďo. Píše Pepe. Dala jsem 60, to víš. Sudička. Poradila. Sudí číslo samozřejmě. Tak. Takhle vypadáš fajn, ale každý druhý má problém, že se nelíbí sám sobě. No, tak s tím je potřeba pracovat. No, mám přesně, Aniky pracuje na kozí formě. Tak, a ty dám za 70 a mám tady 1000. Ano. Čili? Čili, čili. Asi bych to nechala teda. Úplně? Takhle? Asi jo, myslím si, že jako to... No. Myslím, že jako mám to... Jako když už tak do nuly. Určitě bych to někde zkusila. No, každopádně, my určitě pošleme na Artevide. Artevide. Pošleme minimálně 2000, to je jasná věc. Teď jde o to, jestli dokážeme poslat i víc, takže... Takže dobře, pojďme to ještě... Klidně bych zkusila ty Ultimate Crystal, ty jsme ještě nedávali dneska. To jsme nedávali, jo? Ne. Aha. No tak to se pojďme na to podívat. Ano, oj.
No. Tak tady to bude ultimátní. Nedávali, že ne? Ne. Klidně bych jela za 10, viděla bych, jestli to chce spolupracovat nebo ne. Super. Za mě teda ten non-fruits, musím říct, že tady ty respiny jsou tam velmi příjemný, ale respiny mám ráda asi v jiných hrách. Mm. Pro mě ten non-fruits je hodně neonový. No, spíš není úplně tak štědrý, řekla. Přijde mi taky, no. Ale zase ono možná, když tam jdeš fakt jako ty nižší sázky, je to může ti to takhle vyhypovat třeba na 15, tak píš radčo. Může být. Je to možný. Oh. Tak, tady ale už se něco děje. Protáčíme. A nic. Ach. A tady to podle mě jde zprava zleva totiž. To bude něco jak to spektra. Jo. To něco takovýho, jeď. Vypadá to koukám, tak, že no. Tady ukáž ty liney. Jo, všude. Je jich 10. Tak. Trošku Crystal Miners, trošku spektra, trošku Starburst. Ano, je všechno taková, tam je. Ano. Je to taková všeho chuť. Ale pod záštitou kajot. Já myslím, že řekneš pod zákonem. No. No tak pojď, Vildo Šmildo. No vidíš to. Ale já bych si možná ten Multi Vegas taky to. No pojď, hele, to nevypadá, ale to vypadá dost pěkně. Dobře. Pojď. Ano, zelenou máme. No, super. 7 pětek. Mm-hmm. Krásný. To je bet Londýn. 10 p.m. Jo. Ano, úplně jak z nějakého filmu to. No tak no. Pojď, podívej, to je vypadá dobře. Super, ale mi tady super. Střídí teda možná kilo. Kilo, super. Ultimate win. A pojď, bar. No nevadí, modrou máme, ale 110. Super. Škoda. Není to špatný. I ty bary tady jsou zavřený. A vypadá to, že se zpamatoval, že se chce jako kámošit docela s tebou. Za tu desetikačku. Oj, dobrý. Tady to teda střílíme za 10. Jenom opravdu to, on to vyloženě si to vystřelil z nás. Úplně. Ano, Stangurs je to. Je to takový jako podobný tomu, no. Což třeba musím říct, že ty krystaly, jo, když má někdo v názvu, fakt jako ty krystaly znázorňují de facto všichni takhle. Jo, to je fakt, no. Což asi on takhle doopravdy ten krystal vypadal. Některý ano. Proto asi tak to stvárňují. Je to takový útvar. Takový krystálek, ale zavřeme krystalismus. A já prodám ten Multi Vegas. A tady už bych posečkala. Úplně se sjela. Tady bych to úplně sjela, přesně. A pozor, je tady točka za kilo. Vím. To dáme. Když je to ta první. Ta první vždycky bývá. Nepadá. Tak. Jo. Za 30. Ať aspoň něco se nám tam uchytí. Ještě chvíli. Uchytil. Oldřichu. No už jsme tam, Noxíku, ve Vegas. Jo, no vidíš to. Vidíš to, ale je dobrý, když si člověk. Ano, pojď. 240, no jo. Je to tady. Krásný. Super. Klidně bych jela za ty 3 pětky, co? Nebo chceš tak to zvýšit? Já jsem chtěla na 40. Tak jo. Když to teďka dalo, tak to i vzalo. Třeba to zase vrátí. A ještě mnohem víc. Je. No tak to bylo úplně uvolnění. To bylo ale nechtěné uvolnění. To i ta hlava už tam nesedí. Se divím, že jsem si nezlomila vás. Tak. No. Jo. Občas to udělá takový zvuk. No. Ty jo, tak to je super. To je pěkný veru. To gratulujeme. To je velká parádička. Ale 40 to nějak nechce.
Ano! Za to 30 to chce. 240 zase, no. Takže tady ta 30 je zřejmě lepší. Zlobidlo, jedno, ty jedno zlobidlo. No. Paráda. Paráda, fakt. Jo, tady 30 je. Výborně to jo. Výborně. Tak zatím pokračuju na 30. Super. Ještě. Tady jedeme. Krásný. No. Už to tady chytlo za 510. A jsme skoro na 1500. Takže jedu. Hned ti řeknu. Fakt to bylo slyšet, jo? Kolikátý jsme, no? 54. 54. 54. To by bylo super teda. Ty krása. Tak jsem se taky říkala. Jo, no. Nejvíc vyhrála na Hotspin 30 tisíc za Wildy, ty jo. My jsme nejvíc vyhráli 92 800. Oj, škoda dva Wildy. No tak zase ti takhle proloftuju za tu 40. A... Ty vokou jsem si myslela. A uvidíme, kam to lupne. No, to už my takhle streamujeme rok a nějak prostě jsme se zčuchli. Pádínko, pojď Páďo. My jsme s Niky chtěli už, nebo takhle já teda osobně jsem chtěla už dlouho něco streamovat nebo YouTubeovat, ale vlastně jsem pořádně nevěděla, jaký koncept. A jo, pak jsme se úplnou náhodou dostali k tomuhle a řekli jsme si, ty zatočíš, já se zatočím a v obě si tady budeme točit. A... Tak teprve teď se to uchytilo. A teprve teď se to uchytilo. No, jo. Tak. A prosím tě, bylo to na Halloween Jackovi. No tak. To byla legendární Miss Click. No, kdyby se chtěl podívat, tak máme YouTubeový kanál. Kde si ukládáme, kde si vlastně odkládáme. Kde si odkládáme naše highlighty, naše největší výhry a je tam i tahleta za 92 800, kdy Niky omylem klikla točku za 400. A já jsem v tu chvíli se plácla po hlavě a říkám, no tak to je v prdeli, teď jsme přišli o 400. No krásný. Krásný. A najednou jsme se dostali do bonusu. A najednou jsme vyhráli 92 800. Kdyby to chtěl vidět, Boží, tak se stačí rozkliknout náš YouTube a jmenuje se to, tuším, výhra skoro 93 000. Výhra století. No, výhra z toho letí. Takže já zase výhra z toho letí. Dvakrát 30 sásku a za 60. No, hele, já teďka dala za Páďo. Dobře, dám 60, musím se s tím zase trošku pohrát. Za tu 30 mi teda dávám. No, teda za 60 zkusíme zase do litru. Pak to dám zase za 30. No, uvidíme. Tak, právě jako kdyby aspoň dal něco velkýho, třeba aspoň přes 3000. Jaj, no. Tak. No, ano, musím se s ním pohrát. No, neboť... Tak, zase nám teda 30. To já to si nemyslím teda. No, ale zase 30. 30 zase jde, tak. Ale teda, jako... Už nevím, jak to nedělejte, ale bylo to v tu chvíli, to bylo vtipné. V ten moment, ano. V ten moment, ano, ale už ne, prosím. Teď už to vtipné není. No, dám to, zkusím. Jo, tady už prostě jedeme. Fakt, jo. Jo! Škoda, že tam nepadlo do toho Wilda, jo. Ale dobře ty, kotě, botě. Se nám to chytlo. Tak, jdeme 90. Ty krása. Prostě musíme to zkusit nahodit, no. Každopádně, dokud tady točíš tyhle velké točky, děláš si srandu hustý. 90 padlo. Ale jenom 90, jo. No, 180. Jo. Kam víc. Každopádně, já tady zopakuju dnešní kód, který platí do 23. hodiny. Stačí si vložit minimálně 200 s kódem TURNAJ.
a dostanete 200, jakmile protočíte 10násobek svého vloženého vkladu. Pokud ovšem se vám nebude chtít protočit tolik a stačí vám protočit méně, panenky, tak když protočíte 1000, dostanete 100. Jo? Je to easy peasy, takže vložíte si 200, protočíte 1000, máte 100, vložíte si 200, protočíte 2000, máte 200. Mm-hmm. Platí to jenom dneska, kdo se chce zúčastnit, ale turnaje, tak jako to děláme my, tak stačí točit minimálně za 5 a více korun. Jedna točka rovná se jeden bod. Potom se můžete podívat tady do soupisku, na jakém pořadí se nacházíte. Stačí si kliknout tady na ten pohár, který je vedle, já mám chuť říct bonus, ale to je jackpot. Vedle jackpotu, ježiš, to je škoda, vedle gold jackpotu je takový pohárek, když na to kliknete, tak uvidíte, na kterém pořadí se konkrétně nacházíte. 70, 140. Super. Tak pojď. Pojmenuj, no. OK. No a turnaj platí vlastně dneska od dnešních 7 hodin do dnešní 23. hodiny, takže kdo chce, může ještě hrát. My to za chvíli zabalíme. Zkouším na něj prostě vytáhnout. Yes! A je to tam dvakrát, takže já bych to klidně takhle... Co? Nebo ještě jedem dál? Aleluja! Krásný! Jsi se dostala zpátky. Zase jsem se dostala zpátky, no musím hrát. No. Tak hraj. No to, že víš... Tak je na 30 zase. Je za 30. Přesně. A zase budu to... A pak to zase Ježíš, krásný lidi! Podívejte se, kde člověk byl a vidíte to, hra s ním prostě se vyplácí. Musí si s ním takhle člověk pohrát a ano. To tvoje přejíždění je... Jo, mě už to taky vadí, tady vždycky půjdám přejezd a zase se jde. No, přejezd pro vikingy. No tak jo, tak zase jdeme takhle. Tak pojď. Za kilo. Myslím si, že asi... Do 1500 za 90. Asi jo. To není špatný nápad. To je takový docela férový. A pak bych to utla. Asi jo, protože... 1500 bych nechala. Nemá smysl tam pak jako... Je to ztrátově úplně do... Je, to už je potom zbytečné. Už jsem viděla ty zvonečky. Zazvonit. Tak pojď. Já úplně ani nedoptal. No, taky ne. Tak, ale teď si to dám takhle za 30, jo, to zase skrouhlím. Já si myslím, že už tě to asi nedá teda. Opa, já to teď už to necítím. Je možný, no, že zase tady bude jančit. Krásný zvonek za 90. Ale to chce, aby tam byl ten mulťák. A takže dáme rovnou stovku. Já ne, ale já jsem vyhrála na Apollo. Stovku. Na Apollo jsem vyhrála bronzovej dvakrát. Jednou na gangsterce a po druhé na bladech. Dobře. No, já tam zaspívám. Je tam zakázaný, Ludmilko, bohužel. Ještě? Ano, pořád. Tak a nechám to tady, ještě dám poslední točku teďka, dám poslední, nechám to 12 a už to nebudu projíždět, protože... To nemá smysl. Už mám hlad. Já mám taky hlad. Já hrozný. Tak, já to zavírám. Jako správný viking ví, kdy má opustit svou loď. Ano. A... No, trošku jsme se potopili, ale ne úplně. No ne úplně. Ne úplně, ale jenom nám zatejká do podpalubí. Trošku nám to rozbombardovali. No každopádně nemusíte se bát, protože do Artevida určitě poputují korunky, to se nemusíte vůbec bát. Bohužel nebude to víc než
kolik jsme chtěli. Každopádně veškerý info o tom předání a tak dále vždycky postujeme na svém Instagramu, kam vás tady ještě takhle pozveme, Instagram, i Facebook, kočky, tam to bude taky. I Facebooček, takže i na Facebooku se můžete na naše aktivity, na naše fotky, prostě na naše příspěvky dívat, ale samozřejmě i na Saska Facebook, i na Saska Instagram. Saska hry. Saska hry. Tak, tam se tudíž dobře soutěží o nějaké bonusy třeba do hry, nebo se tam soutěží... Přes trmeček do auta, voňáček. No, voňáčky. Já jsem myslela voňáčky. A nebo třeba se soutěžilo o, jak se to jmenuje? Xbox. Ano, děkuji. Potom se soutěžilo Box. Megafon. Makrofon. Diktafon. Ježišmarja, na LPčka. No. Na LPčka. No, jo, to je ten... Gramofon. Magnetofon. Jo, magnetofon. Ne, gramofon. Gramofon, no. Dobře, už je 10. hodina, nejvyšší čas jít spát. No, očividně můj mozek si říká, Ježišmarja, prosím tě, už to vypni. Už to vypni. Máš v hlouposti. Jinak nezapomeňte, že ještě do 11. hodiny se můžete i vy současnit turnaj. Současnit. Ty jo, už taky půjdeš domů, můžete se spát. No. Můžete účastnit, současnit. Účastnit do 11. hodiny Kajot turnaje. Ano. Soutěžit můžete. Můžete jít s domů. Nezapomeňte, že u toho turnaje 5 korun rovná se 1 bod, 10 korun rovná se 1 bod, 4 minimálně koruny, ne. 0 bodů. 0 bodů. Prostě minimální vklad je 5 korun a více, vždycky jedna točka rovná se 1 bod. Nezvyšuje se to tím, že točíte za víc, prostě jedna točka, 5 a více korun rovná se 1 bod. Každopádně máme tady soutěž, kterou všichni víte, protože tady na ní odpovídáte. Je to o iPhone SE 64 GB. Ty, co ti je? Já se smíval, protože mě přišpe rozmazala. To mi je úplně jedno. Tak jo, to je vtipný, no. No, takže o iPhone SE 64 GB budete o ní soutěžit až do 2.5. Poté bude vylosován někdo z vás se správnou odpovědí na otázku, která zní, kolik her je momentálně na saska.cz a od dodavatele Kajot. Ano. Je to easy peasy lemon squeezy, buď si to vyhledáte přímo na saska.cz, nebo se tady podíváte do komentářů, protože 99,9% si myslím, že je naprosto správně. Viděla jsem nějaké úplně nesmyslné odpovědi, nevím, jestli to byl bojkot, ale myslím si, že je to zbytečné to bojkotovat. Protože hrajete o nadupaný telefon iPhone SE s pamětí 64 GB. Ano. No. Tak. No a ještě já naposledy zopakuju dnešní kód, který platí do 23. hodiny a tím je turnaj. Využije toho tak, že si vložíte minimálně 200 s kódem turnaj, protočíte 10násobek vaší vložené částky a máte 200. Pokud ale protočíte pouze 1000, máte 100, takže je to na vás, jak to chcete. Protože paní, kdo se chystá hrát dneska, tak určitě doporučujeme se to vložit, protože není, víte co, jako 1000 protočí člověk, jako, i když si dá vklad fakt ty 200, protože většinou něco vyhrajete, takže ono se vám to vrátí a tedy jo. No, takže tak. Takže to je krásný. Jinak nezapomeňte, že příští stream tady už bude na našem Twitchi Divoký kočky, nikoli na Facebooku, jelikož tyto převody. Jelikož tyto streamy jsou vždycky poslední neděle v měsíci, jsou vždycky charitativní. Chrýmy. Ano, říkáme jim momentálně teďka chrýmy, jsou to charitativní streamy, neboli chrýmy. A jsou vždycky poslední neděle v měsíci, věnujeme se vždy pouze jednomu dodavateli momentálně, to je Kajot, takže kdo chce, hrajte dnešní turnaje a každopádně tady se nás někdo ptal, z jakého jsme kmene, že tento chlapec je z kmene Gaučového, já bych ho tady ráda přečetla, Peťánku, já jsem taky z Gaučového kmene a jsem tam jediný vládce. Ale mám... Monarcha. Ano. Nebo... Já jsem diktátor. Stěhobavý. Já jsem teda spíš monarcha stěhobavá. Ale teď už jsem taky... Nebo jsem kukačka hnízdilová teď. Já si myslím, že jsi úplně mimóza. Mimózovitá. Mimóza, mimóza. Tak. Mimóza, mimózovitá. Tak. Tak, dobrou noc, přátelé. Mějte se krásně. Buďte dobří. Ano. Dělejte dobré skutky. A se dodržujte zákon této republiky. Pokud se nacházíte v jiné republice, dodržujte zákon té dané republiky. Tak nebo jestli je to monarchie, co ještě může být? Já nevím, monarcha s těmama,
Prosím vás, já už ji vypnu, protože ona už je někde úplně jinde. Tak jo. Tak mějte si krásně, děkujeme, že jste nás sledovali. Ano, byla to sranda. Čau, dobrou noc.